Na kolik dáme audio? 80 je docela hodně docela. Proč já tím tak nahlas, aby tak málo? Už Klárko, zdravíčko. Děkuju Klárko, strašně moc. Za 2 roky mezi námi, moc milá paní ta Klárka, děkuju strašně moc, děkuju. Tak, hrát. Nová hra, protože tohle jsou starý savey, to můžeme smazat. To se nepočítá, když jsem to hrál naposledy, August 2018. Vidíte? Když to vyšlo jenom. Jaký den je Melicharovo stěhování do vlastního, velice vtipné. Takže. O, je obyčejný den. A náš hrdina pospíchá domů, kde na něj čeká někdo velmi důležitý. Navzdory každodenní rutině není nic špatného na malém vyznání lásky. Obzvlášť, když víte, že se někomu po vás stýská. Oh, crash, bam, vidíte, iPhony zabí. Co se stalo? Kam se všechno podělo? Uklidni se, jen si ve svém životě otočil stránku. Čeká tě úplně nová kapitola. Ale já musím jít domů. Můžu jít domů? Vždycky je nějaká cesta domů. Podívám se. Tvým novým domovem je hřbitov. Znamená to, že jsem po smrti? Znamená to, že teď jsi správcem hřbitova. Ale já se musím vrátit domů ke své lásce. Tak to, abys tebe byl kurva dobrý správce hřbitova. Měl bys vykopat Garyho. Pomůže ti dát všechno do pořádku. Hů? Pěkně divná představa. To má být nějaká noční Okamura? Dobrá, půjdu najít Garyho. Tuhle hru vůbec neznám, protože hrajete furt jenom Fortnitey. To mi připomíná Fight Club. Ty vole, Fight Club by byla pecka. Ne Fight Club, ale Punch Club, ne? To je starý Gary, pojď sem, ty starý chcíplej bastarde. Grinda pána, já jsem lepka. Jsi Gary? Proč bych měl být podle tebe Gary? Muž s červeným okem mi řekl, že musím vykopat nějakýho geje. Červené oko. Vzpomínám si. Grinda pána, jo, jsem Gary. Jak jsi mě našel? Ten muž mi řekl, že mi zodpovíš všechny otázky. Dobře, dobře, ale prvně se tě na něco zeptám já. Kdo jsi a kde to sakra jsme? Musím snít, nic z tohodle nemůže být skutečné. Ty jsi nový správce hřbitova. Co dalšího si pamatuju? Vydrž chviličku. Na ten zvuk si vzpomínám. Pojďme se tam mrknout. Všechno je tak divné. Nic z toho nedává smysl. Rozhodně si ten zvonec pamatuju a nějakýho osla. Něco na tom zvířeti, co víš ty co, myslím, že bude lepší, když tady na tebe počkám. Mohl bych to neboje zvíře vyděsit. No, donký! Máme našeho donkýho. Odemkl si novou technologii a získal plán. Oslové všech zemí, spojte se. Čerstvá mrtvola z města. Páni, mluvící osel. Ty mi rozumíš? Hodíme řeč. Kdo jsi? Já, levná pracovní síla. Ten vozík není můj, takže musím pracovat pro jednoho kapitalistického bastarda, kterému patří. A vydělám si jen 5 mrkví denně. Tato situace je strašně potěžující. Víš přece, odkud pocházím, ne, kamaráde? Ten bastard předskýrá, že mi nerozumí jediný slovo. No nic, musím se vrátit do města, až se té mrtvoli zbavíš, přilezu ti další. Tohle je hodně podivná země. Počká, to je moje šéf, ale. To je moje mrtvolka, to je můj oběšenec. Kde je můj oběšenec? Hele, na co jako zíráš? Don't stare at it, eat it. Popadni tu šťavnatou mrtvolu, dokud je ještě čerstvá. Je čerstvá? Velmi čerstvá, velmi čerstvá. Je švýcarská, možná belgická. Ty, jeden, příště mi taky nechej jednoho čokoládovýho lanýže. Mám takový pocit, jsem si ale jistý, že to bude sranda a možná z toho něco kápne. Asi se pozvracím. Pome. Pomocí E sbírej a pokládej velké předměty. Dobře, to ještě E zvládnu. Jelikož se živím videohrami 12 let, tak tenhle ten úkon bych mohl zvládnout. Grinda pána, mám to tady rád, cítím se tu jako doma. Polož to tělo na pitevní stůl. Pak co dál? Jo jasně, vyřízni z té mrtvoly maso. To pro začátek neuškodí. Cože?
Ani omylem. Tohle není správné. Jasně, jasně, není to správné, jak jsem na to mohl zapomenout. No, možná proto, že jsem mluvící lepka trpící ztrátou paměti. Je správné, že nevíš, kde jsi? Je správné, že já jsem lepka? Nic tady není správné. Tak zmlkni a hoď se do pohody. A pak udělej, co říkám. Slibuješ, že mi pak řekneš, jak se dostanu domů? A musíš akorát vyměnit masové vesnické krčmě za pivo. Mluvící lepky nikdy nelžou. A to mi pak přineseš. Kámoško, proč ta lepka chce pivo? Takže to dáme... Kam to musím dát? Já potřebuji ho dát na stůl, ne? Tady ho, jo, provést pitvu. Jedno čerstvé masíčko. Pecka. Já to furt nechápu, co máte s kým je a není čerstvá, no protože jsi nebyl za prvé na žádném hudebním dobrým festivalu a za druhé máš nedostatky v kinematografii. To je nechutné. Zvykneš si. Oni jsou CZ titulky, ale není dubbing od otravného pomeranče. Počká, tady je český dubbing do té hry? Není, ne? Nevím, pojďme jí zahrabat. Kámočko, do té hry je český dubbing? Však ani nemluví tady ty postavy. Ne, už jsem se lekl. Počká, tu mrtvolu... Vzít kilo, dobře. Čet, já těch, to je těžká hra, ale že? To je těžká hra. Tady budu potřebovat fakt výpomoc. Ne, to není jednoduchá hra pro kidy, tady vás to prostě nevede za ručičku, víš jak? Já vůbec nevím, co je ani smysl týhletý hry, ale asi na to přijdem, jako. Předpokládám, někdy musíme. Pojďme jí zakopat. Použij na hřbitově plánovací stůl, označ místo pro hrob a poté ho s pomocí lopaty vykopej. Opatrně vlož kilo nebo co z něj zbylo do hrobu. Zahráb výzdob. Varování, k výzdobě nepoužívej kozí lebky a převrácené hvězdy. K výzdobě... Proč nemůžu použít? Proč? To musím opravit? Kamoško, ale počká, tam, co já musím udělat? Tady musím vykopat nový, ne? Nebo tady je čerstvý? Tady ještě nikdo, tady už někdo je. Ne, tady exhumovat? Hrob vykop, já nemám jak. Já mám lopatu, já mám lopetenzí. Tak, nějaký jak začneme kopat. Jo, musíme na ten stůl, že? Musíš udělat nový, jak je ta modrá tabule, dobře, pohřební místo. Třeba tady je nějaký místečko navíc, takže to dáme tady. Ale my se nechce moc chodit, takže to uděláme tady. A stejně musím jít tam. Na start ty kokos, který bude hovno, to je Mr. Beast. Koho si volil ty kokos, aby som byl pirátov ty kokos. Ty kokos, Mr. Beaste, ty kokos, vůbec nevím koho volit. Ty kokos. Díky ale za tu pajdu ty kokos a děkuju za to 700 dono jednou Mr. Beaste. Akorát jsem s tebou vyjebal, nekoupil jsem si za to žádnou pojebanou tesličku, utratil jsem to za kokain a děvky. Díky pane mistře Beaste, díky tvému donatu jsem feťák nyní závislý na sexu. Tohle je pohřební osvědčení, vzpomínám si. Peníze. Alkohol. Alkohol, ten jsem mýval rád a hodně. Grinda pána, míří sem biskup, to je tvůj šéf. Jajaj. Jo, už vím, zeptej se ho na to pohřební osvědčení. Měl by o něm něco vědět. Já teď radši půjdu, budu v Márnici. Čekat na svoje pivo. Já volím Sandokana. Sandokára, pani, já jsem tak unavený, proč se musím chodit každý týden? Od nový správce, čekáme na něj už 30 let. Přitom vypadá jako, že se nic špatného nestalo. No. Já, je mi líto, že ti tohle musím říct, ale tvůj hřbitov je jeden velký svinčík. Dokud nezjednáš nápravu, nepovýším tě na kněze. Takže tady pojmenuju svůj hřbitov, předpokládám důležité informace o lokalitě, kvalita hřbitova, vzhled kostela a tedy opravou hrobu vylepšit celkovou kvalitu. Dobře. Vyrobit dřevěná značka. Velice rád tě povýším, jakmile kvalita tvého hřbitova dosáhne hodnoty alespoň 5 lebek v zelí. Vypadáš jako duchovní vůdce a v lidech já se vyznám. Vlastně mi jde všechno, proto jsem byl také vybrán, abych stělesňoval jeho vůli.
Můj předchůdce uchovával své věci v Brně někde tady, měl by se po ní podívat. Zastavím se zase za týden, vlastně sem chodí každý... Jo, to jsou dny v týdnu. Možná nesním. Že bych něco snědl? Ano, tohle je DMT experiment, při kterým zažiješ smrt ega. Bude se prodávat Killer Mikina? Ano, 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 Markosone, příští týden budu, to budu vyjednávat. A sjednávat. Money. Je to součást mých povinností, ta nemilá součást. To o všech těch tradicích a rituálech nevím. Jsem prostě tady, abych stělesňoval jeho moc a slávu, haha. Mám jednu otázečku, co je tohle pohřební osvědčení? Jakmile tělo uloží z odpočinku, můžeš se ve vesnické krčmě vyměnit příslušné pohřební osvědčení za peníze. A? Nejsem správce, byl jsem na cestě z práce domů. Musím se vrátit domů, je tady nějaká mluvící lepka, která mě donutila rozřezat mrtvolu. No, dobrej vtip, taky jsem srandista, tady je jeden. Kdo je Pipi? Kdo? Já! Tak ten byl vypečený. Normálně, proč takovýhle vtípek říká zadarmo? Tenhle ten vtípek je tak za pěký kilčo v Donu. Mistře Bíste, ty kokos, tak to je jasný, ty kokos, už si zavojte ty kokos antioravec, ty kokos, nějak si bude ty kokos, kokos, mistře Bíste, ty jsi můj kokos, díky moc kokos, zabiják, zabiják. To není ta hra, Mikey, to byla jiná, ale vypadá podobně. Ignorovat ho, jak mám hřbitov opravit? Prostě oprav všechny hroby, mě by to netrvalo ani hodinu, ale je to tvoje práce. OK. Ohledně toho osvědčí, můžete mi povědět víc o pohřebním osvědčení? To je tvá platba za uložení našich bratří k odpočinku. Tohle to je součást pradávné smlouvy mezi městem a vesnicí. Jakmile tělo uložíš k odpočinku, můžeš ve vesnické krčmě vyměnit příslušné pohřební osvědčení za peníze. Bože můj, tohle je až příliš komplikované na sen. Žádné další otázky, jdeme. Pokud ti během kultivace zbytová dojdou opravářské sady, můžeš si vždycky vyrobit nové. Červené body představují tvou manuální zručnost, aha, takže to nic. Zelené body se vyjadřují tvé znalosti podstaty věcí a přírody samotné, ok, v tom jsem dobrý. Modré body představují tvou duchovní znalost nehmotného světa, v tom jsem též dobrý. Pécko! To je věcí, nemůžu si nic vylepšit zatím, takže tohle jsou dny v týdnu. Díky mistře Bíste za tu stovečku, děkuju. U téhle hry jsem strávil dost hodin, je to super, ale celkem těžké. A co jako? Inventář bedna. Takže tady si všechno vezmem, či nemůžu to nějak vzít hned? Počkej, inventář, proč mi to dalo všechno do jednoho jebe? Mikey, děkuju strašně moc za toho zboru se novel Twitch Prime sabečka, děkuju kamaráde, děkuju moc. To ukazuje, v jak hrozivém stavu to je, takže to musíme opravit. Exhumovat, exhumace těla je podmíněna odstraněním ohrazení a náhrobního kamene. Aha, takže tu mrtvolu prostě vyndám a dám jí do... Nechám jí spálit, jo? Aha, já mám minus 29 a musím to vytáhnout na 5, dobré, no. Děkuju Mikey, děkuju strašně moc kamaráde. Tak někam mě to vede zatím, tady je mapa, tady je můj domov, tam je vesnice na pravý straně, pokud se nepletu. To už tam jdeme teď? Já nevím, vede mě ta šipka, tak já tam prostě jdu. Zatím jako, zatím příjemná hra. Budeš ještě hrát Far Cry 4? Jej, mám to v plánu na 100%, netrapočte se pořád. Netrapočte se pořád, dobré, všechno bude, až bude. Neskýjám, já se nemůžu rozčtvrtit, chápete? Já založím jeden můj stream, kde nebudu já, ale moje AI. Já vytvořím AI sebe a budou prostě dva streamy. Bude real, já, a bude jeden stream, bude AI. Kámoško, jestli to AI bude mít ale více diváků než já, tak budu pěkně nasranej. Každý bude hrát jinou hru prostě. Já, víte co, čer, já mám nápad. Já udělám svůj AI, bude AI streamer mě a bude prostě naprogramovaný jenom na to, aby hrál pátek 13. Ty pičo, já zarobím balík. Mrtvej kůň, hospoda. Já si... Vítej v krčmě u mrtvého koně, já jsem Horadrik, jak ti můžu pomoct? Přišel jsem se hřbitovat, dneska jsem se tady probudil a od té doby se dějí samé šílenosti. Omlouvám se, že jsem tě nepoznal. Dobré, tohle je dobré.
by pro naši malou vesnici mohlo znamenat lepší zítřky. Nemáš plánu otevřít kostel? Nejprve musím opravit hřbitov. Jasné, jasné, už to bude chvíli, co se o něj někdo staral. Ale dost bylo povídání, ne? Jak jim můžu pomoct? Biskup mi říkal, že byste ode mě koupil pohřební osvědčení. Ano, to je pravda. Co by vůdce vesnice jsem podle pradávné smlouvy povinen ho vyměnit za peníze? Samozřejmě jen, kdybych nějaké peníze měl. Co tím myslíte? Vesnice zažívá těžké časy, kamaráde. Peněz je nedostatek. Zase, kámoško, fialová drahota je i v posmrtném světě. Kámoško, my se nezbavíme normálně fialové drahoty ani posmrti, no to je v hajzlu. No tak to je v hajzlu. Rád bych změnil čerstvé maso. Maso je v naší vesnici lahůdkou. Velice rád ho koupím, jen na něm musím vidět královské razítko. Aha, takže musíme za heraldikem, ne? Před mnoha lety tu došlo k nehodě s nevhodným masem. Od té doby musí být všechno maso schválené královským úředníkem. Kámoško, takže v posmrtném životě doslova je i Babiš. Tady doslova bylo i vodňanský kuře. Z Polska. Jebe ti. A já rozhodně nechci žádný problém s městem. Má tvoje maso razítko? Nemá. Ani nechci vědět, kde jsi přišel k nepovolenému masu, ale musí se nechat, že vypadá dobře. Každopádně bez razítka mám svázané ruce. Kde můžu ten razítko sehnat? Poblíž kostela je poštovní schránka. Pošlej formulář na královský dvůr, ale bude tě to stát balík. No dobře, ale vydělám na tom nakonec, nebo ne? Zopakuješ někdy kindergarten? Určitě ne. Nicméně je tu ještě jeden způsob. Řeknu ti o něm jen proto, že jsme sousedé. Pojď blíž. Je tady chlápek, co si říká had. Myslím, že vlastní falešné královské razítko. Ale abych byl upřímný, už jsem ho nějakou dobu neviděl. Můžeš se zeptat slečny Půvabné. Chodí sem každý taky určitě s nalezením hada pomůže. Díky. Co tady má? V obchodě? Mohl bych tě laskavě požádat, jestli bys nepřijal tenhle dopis našemu kováři? V jeho východním koutu vesnice. Pohřební osvědčení, takže lze prodat u hostinského. Takže pohřební osvědčení prostě prodám. A maso vyměním za... Za co? Aha, dobře, zajdou. A! Takže maso vyměním taky za peníze, nebo? Mám prodat teda to pohřební osvědčení? Prodám. Jasné, jeden silver. Pohodička, on má omezený, on to má omezený jenom na 10 silverů. Pěkné, pěkné. Ty musíš být nový zbrávce hřbitova. Ano, aspoň mi to tvrdí, ale jak to víte? Když už jsi na tomhle světě tak dlouho jako já, naučí se v lidech číst. Ale kde jsou mé způsoby? Jsem paní Poutava, Horadrikova žena. Těší mě, ale mám pár otázek. Bude lepší, když si promluvíš s mým manželem, mám to tady na starosti. Není pouze správcem krčmy, ale taky zvoleným vůdcem vesnice. Kromě toho se hrozně rád vybavuje. Jak ji akorát můžu prodat nějaký recepty? Ukáž. Mrtý kokos. Jak chci ty recepty? Mám koupit nějaký rybí delikatesu? Já mám jenom jeden silver, můžu jenom koláč zatím. Ty kokos, co se mi přihodilo, ty kokos, ten kokos, a já vám ani nepřečítal, ty kokos, budu tady u tebe, a já už je fakt kokos, antegralus, ty kokos. Však jo, ty kokos, a tak se divíš, když hážeš jenom Pajdy a Grelovi. Pajda a Grelovi, to je prostě jak flusanec do ksichtu, co urážíš tak malým donem, vole? Ty kokos, tak malé dončo. Smůla dneska ne. Je důležitá otázka, je tady gamba v této videohře? Děkuju, pane koko, za tu pajdičku. Nesmíš urážet pana Vojtěcha 50 korunou, ty vole, to si strč do prdele u něj, víš jak. Je tady gamba? Tady má, skoro z toho je Stardew Valley. Máme tady zelíčka. Tak počkat, musíme najít kováře, ten je na jeho východě, takže ten je márnice starý špitov jeho východ, tady je kovář. More, tady se ani neukazuje, kde jsem na té minimapě, to je vážně hardcore. Ale když půjdeme tady dolů, tak bych měl narazit na kováře, si myslím. Far Cry 4 nebude, kámoško, mě jebne za chvíli normálně už, ale. Hej, na co zíráš? Na nic, jen se rozlíží, myslím, že jsem správce místního hřbitova. Můžu se zeptat, kdo jste? Bohužel jsem místní kovář, jmenuji se Kreswold. Dám mu dopis.
Donesl jsem vám dopis od Horadrika. Dopis jak jinak, má to sem minutu, ani se neobtěžuje přijít. Staré zvyky jsou prostě staré zvyky. Děkuju, Kiamo, vám se za to své rýpání, to bude asi můj nový zvyk. Zase ty slizy. Horadrik mě žádá, abych se jich zbavil. Nemám na ty malé otravné zelené bastardy čas, ale možná mi můžeš pomoct ty? Vezmi si tenhle rezavý meč a lektvar energie. Meč je zničený, ale můžeš si ho opravit s pomocí brousku na brůsném kotouči. Kámoško, doslova si kovář a dáš mi pojebaný meč, tak co děláš, kurva? Jebe ti? OK. Brousek si můžeš nechat dříve, či později si ti bude hodit k opravě lopat. Jestli se ti podaří zabít, přines mi jejich zbytky a jaký za ně dám nějaký matro. Měl by se nacházet přímo za mým domem, poblíž kaluží. OK. Zeptat se ho, kde najdu kovovou rudu. Také pracuji s kovem, kde bych našel trochu rudy? Kovovou rudu najdeš v bažinaté půdě. Vydej se na západ přes řeku, tam je jedna obrovská bažina. Než jsem moc zborkil, rudu jsem těžil tam. Kámoško, to je jak podobný stádiu byly tohleto? Napíču, kovář? Totálně napíču. Tak, jak tam dám ten brousek? Děkuju, studio. Tak, brousek, zničený meč, jak to použiju? Použít nemůžu. Zničit? Ne? Aha, počkat, to je tady, já jsem neměl být na kovadlinu. Vybrat co tady? Ano, brousek. Kovář, nevadí ti, že odvádím tvoji práci, jo? Rezavý meč, dobře, nasadíme si ho. Máme ho nasazený, dřevěná opravářská sada. Tak, počkat, za kaluží někde za domem, jo? Takže to by mělo být někde tady? Tady, to není kaluž, tady někde? Co já vím? Co je tohle, to jsou životy nebo mana? O, kagiboudy, už vidím prvního slizáka. Zmrde! Počkat, jak útočím? Kámoško, já nemám ten meč, nebo co? Asi jsem si měl přečíst ten tutoriál, že? A spacem. Ue, šak. Naschle. Máme železné žele. Železné žele ještě je lepší než královské reggae. Energia. Počká, stačí mu jeden, či? Chtěl jenom jeden? Sliz? Znič slizy. Nějaký skrepy. Dobrá práce. Vezmi si tenhle brousek. S jeho pomocí budou tvé zničené nástroje jako nové. Umíme zelené žele, červené žele. To je fajn. To jsou zvířecí kosky a orgány. Velice dobré. To máš jako ty restaurace, kde si varíš sám? Ne asi. To je třeba jako restaurace u medvěda Míši. Naše 3-2 stříbrný kup teleportační kamenu Hostinského, to dost ušetří chození, pohřební osvědčení klidně prodávej, k ničemu jinému není. Já musím jako čekat na čen, můžu být prostě takový ten hrobník, který prostě jde naproti tomu biznisu, aby více vydělal, že zabiju lidi, abych je potom, vlastně já nemůžu zabít lidi, kteří už jsou mrtví, že? To nedává smysl. Čau. Tak neboj, synu. Nemůžu zabít lidi, abych je prostě pohřbil, to nedává smysl, když jsme v posmrtném životě, ale že, reálně. Plem, to jsem ale kokot. Cesta až do... Bereme tohle jako pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, sobota? Jenom 6 dní? Kámoško, doufám, že... V posmrtném životě, když jenom 6 dní, doufám, že to neznamená, že 5 dní budu muset makat a jeden mám volno. Kde jsi byl? Ve vesnici. Tohle místo je tak divné, na druhou stranu tak skutečné. A všichni jsou úplně v pohodě, i když jsem se objevil odnikud. Linda, pána, kradeš mi myšlenky. Když jsme u toho, vzpomínám si, že tvá chalupa má sklep. Určitě tam najdeš nějaký zázemí. Jedla houba, bobule, jablko. Pšenice, vzpomínám si, že se z ní pekl chleba. A koláče, sladké bobulové koláče. Toast, cibulový toast, tomu se parádně hodí pivo. Krinda pána, víš ty co? Potřebuju pivo. Já též jdu si pro jednu. Nebo u dvou gáčů. Restaurace u dvou gáčů mi nepřipomíná.
dáme si pivo. Volejte vrtulník, však jsem šel pro pivo jenom. Byli včera ty bastardi, jak to, že není záznam. Protože to bylo jedinečné promítání. Bylo jedinečné promítání pouze pro ty, kteří tady byli. Zbytek už se bohužel podívat nemůže, ale hodil jsem rozhovor s režisérem Magnuskem na můj YouTubeový kanál. Můžeš se podívat. Chcete? Já zdravíčko, přátelé. Já, díky strašně moc za 3 měsíce i 123 EU, děkuju. Zeptat se na tuhle malou cestu, ano, můžeš mi říct. To byla řeč, nická otázka. Vypadám snad jako nějaká magická hlava s odpověďmi. No, technicky vzato jo. Chytrolíne, počkám na svém obvyklém místě na to pivo. Bez piva nebudu odpovědi. Co to je, ty vole, kámoško, to je lepka starýho babuly, nebo co? Babula, když umřel, tak se z něj stala lepka závislá na pivu. To je fakt úžasný. Máš DLC, Better Save Souls? Nemám nic. Nemám žádné DLCčko, bratře. Co tady najdeme? Místo na kameny, o, aspoň to nemusím stavět, místo na dřevěná polena. Velice dobré, jdeme se podívat na ten sklep, ne? Můžeme ten sklep vidět? Nemůžu si asi nic vykraftit, že? Z plánovacího stolu máš přístup k rozhraní výstavby, které objekty si postaví okamžitě, jiné vyžadují trochu práce s tvým klejmem, což zabere čas a spotřebuje energie. Nemůžu stavět vůbec nic. Počká, nemůžu aspoň nakutat nějaký dřevo? Potřebuješ technologii? Aha. Aha. Technologii. Nemám DLCčko, já víš, jak dneska testovací stream, jestli mě to bude bavit a vás, jestli to bude bavit, jestli to má smysl, jestli bude mít smysl v tom pokračovat a pak když tak koupím DLCčko, to je no problému. Není v té kagibuďce nějaký tajný teleport do sklepa? Tady vím, že jsem pak farmařil. Zahrada, majetek v konfiskaci, pro komerční využití kontaktujte vlastníka krčmy Horadrika. Kámoško, ty první i začátky jakékoliv videohry, to je vždycky obtížný. Co pozbíráme, či? Můžu si pak... Aha! Mám teď lepší pochopení okolního světa. Takže já to chápu, takže tady prostě využijete každý den energii na různé věci, abyste nasbírali tyhle ty technologický nebo spirituální bodíky. Duchovní, že? To je manuální práce, příroda a spiritismus. Sklep potom můžeš rozvětvit mezi dům, kostel a márnici. Dobře šéfe. Tohle bude asi červená, předpokládám. Červená i zelená. To je fakt jak Punch Club, měli jste pravdu. Tady tyhle ty bodíky jsou skutečně jak v Punch Clubu. Nevím, kdo to řekl, ale byl to genius. Endgame této hry byl u mě neskutečný RNG. Hele, tyhle ty streamy jsou taky neskutečný RNG a neskyžuju si. Taky je to RNG. Jo. Taky záleží, kolik Slováků vždycky přijde na stream daný den. Nikdy nevíš. Vždycky pokaždé, co zapínám stream, tak je to vstup do neznáma. Jako bych streamoval poprvé, nemůžeš nic, nevíš nic, jestli tady bude 200 lidí, 2000 lidí. No, nevíš nic, všechno je RNG. Na YouTube bylo více jistotek. Ta hra je od stejných tvůrců, jo takhle, jo aha. Já bych radši Punch Club 2, protože tam byl otevřený konec ve finále a Punch Club 2 jsem miloval. Punch Club 2 jsem si fakt užil, to mě bavilo. A doufám, že bude 2, myslím, že pracuju. Odvojky, bývám kusok od Ostravy, tak ticho. Oh, kurva, já zapomínám, že... Kámoško, víš, jak Vojta si může prostě dovolit nadávat na Slováky, protože bydlí v Liberci. Ale Slováci jsou téměř mý sousedi, když bydlím v Ostravě. Já si musím radši dávat bacha na to, co kurva říkám. To jsem si neuvědomil. To je docela dobrý point, jako, který jsem si nikdy neuvědomil. Přijde mi, že sledovanost herních videí na YouTube rok od roku upadá. Ale já bych řekl, že to stoupá, jo, já bych řekl, že to stoupá, ale samozřejmě odešli dva nejlepší herní youtubeři, já a Vojta, takže let's play jsou mrtví, ale samozřejmě podle mě zase stoupají takový ty GTA 5, novej heist, crazy, yes man challenge, Roblox, Minecraft, pořád frčí, já jsem se dneska díval po dlouhé době na gamera, gamer pořád a 150k zhlédnutí na videu z Minecraftu, jo, a jako Roblox videjka frčí. Takže jestli něco nefrčí, tak jsou to rozhodně už let's playe, průchod celou hrou, to prostě už nefrčí. To už prostě, počkat, zase trošku vypadává internet, ale mělo by to být v pohodě. Cítím se tak osamělý, jsem chudák, prostě chudák, je zlé, že jsi tady. Proč,
Počkat, ne. Vlastně naopak, jsem velmi rád, že tě vidím. Ale máme tady jedno docela nespokojeného pohřbeného. Místo něho bychom uvítali nového souseda. S kým bys mi mohl pomoct, ne? No vlastně ani přesně nevím, proč jsem tady. Gary mi akorát řekl o pohřbívání mrtvol, ty jsi Jorik a on Gary, vtipne. Och, ta polomrtvá lebka, ten žárdivej grázl. O tom našem poklidném odpočinku si může nechat akorát zdát. Co si to nalhávám? Je to tady strašný, obzvlášť ten chlápek z hrobu v dolním pravém rohu. Emol by se to nějak zbavit? Prostě ho vykopej a hoď ho do řeky. To bude ta exhumace. Můžu ti dát tuhle licenci, kterou jsem ukradl, když jsem byl ještě naživu. Aha, takže tohle je něco jako očistec, jo? Něco mezi životem a smrtí. Ty jsi takový omezenec. K vykopání mrtvoly potřebuješ licenci. Starý správce je kupoval přes schránku u kostela. Dobré, no. Bastardi dnes nebyli? Ty píčo. No, takže každopádně let's play jsou mrtvé. Let's play jsou mrtvé na to, když průchod hrou, tak se lidi spíše jako obrátí na streamy. Takže frčí spíše hororovky, takový ty prostě mobilní hry, prostě takový jednorázovky, však to znáte. Víte přesně, o jakých hrách mluvím. Jednorázovky, píčovinky, to pořád jako frčí. Roblox, Minecraft, GTA 5, jo, Unity Engine, hororovky a podobně. Bude fotbalová hra, vykopej tělo a dej ho do řeky, jo, to jsem pochopil. Ideální místo, ok. Co to je za zvuk? Ajajaj. To je ten magistr. Zatracená brána. Budu sem chodit noc co noc, jestli bude třeba, ale nakonec se dál dostanu. Magistr. Zdá se, že můžu tenhle zátaras odstranit a posílit klenbu. Na to potřebujeme dvě dřevěné prkna, jednoduché železné částky, dřevěný klínek. Miláčku, dej tam klínek. Siri Akari, to je youtuber. A nějaká mouka, pecka, se bude hodit. Tady máme potom stéž, bedna, recept jednoduché a chutné, můžu to přečíst rovnou. Použít. Vyrobit pečené houby a pečené jablko, pecka, bomba. Co tady můžu postavit? Bedna, pecka. Někdy jindy možná. No, takže prostě já jsem odešel z toho YouTube, bych řekl, asi včas. Protože jako už jsem nemohl točit to, co jsem chtěl. Už bych musel točit to, co prostě bych musel točit, abych měl nějaký zhlédnutí a peníze. Jo, prostě. Já jsem táhal na Ice Cream mobilní hře 100 000 zhlédnutí a na nějaký kvalitní hře prostě 20k, takže. Na Let's Play bych se rád zas díval, já si myslím, že streamy jsou lepší. Já si myslím, že to je jenom nostalgie, že bys se podíval na jeden Let's Play a pak by ti to stačilo a už by ses na to zase vysral. Jo. Ta pozornost je krátká, no, takže. A ten Siri Ukory, co píšete, tak to je nějaký teď nejznámější herní youtuber, jo. Musím ještě dostat nějaký ten spiritismus, musím navýšit. Tak, počkat. Velká kláda, nesukládej, to pak určitě půjde nějak rozčtvrtit. Dáme zatím sem. Kámoško, z toho normálně budeme mít i green hell, ne? To je jedno, kolik dní obětuju tomu, ne, abych nazbíral nějaký suroviny a vylepšil si technologii. Nějaký technologie se určitě budou hodit, udělat, naučíme se prkná a podobně. Minecraft youtuber, aha. Minecraft jako pořád frčí a hlavně tam máš neomezenou fanouškovských modů a map, takže to je win-win situace, když jsi Minecraftový youtuber. Gaming prostě přišel na Twitch, no, což já jsem rád, pochopitelně. Tak jdeme na tu exhumaci, ne, toho cápka. Kde to bylo, já se tady ještě tak extrémně dobře nevyznám upřímně. Jo, musím se tady podívat, takže tady je domov, tady je starý, takže tady je bylinková zahrada, tam je marnice a starý hřbitov, OK. Mají víc subs než Vojta. Ono je vtipné, že když Vojta ani já netočíme už několik let, tak pořád jsme na Wikipedii, myslím, v top 50 nejodebíranějších českých youtuberů.
že pořád nás jako z této padesátky nikdo nesesadil. Nepřemýšlel jsi nikdy nad tím, že by se nahrával content na sílu, jen kvůli stabilnějším příjmům? Tak jako já jsem to dělal už poslední rok na YouTube vyloženě. Ale jako ne, že by to bylo na sílu, pořád jsem si to užíval, jenom ten výběr her byl prostě trošku horší, ale... ty příjmy by byly... Ne, já už bych se nemohl vrátit k YouTube prostě k točení videí. V žádném případě určitě ne. Neexistuje. Prostě ani ty peníze by za to nebyly dobrý, takže to se nevyplatí jak časově, jak mentálně, tak ani finančně, prostě tam nejsou žádným... Třeba streamovat a zároveň točit na YouTube, prostě nezvládneš. Nezvládneš to. Ani se to nevyplatí. Řekněme, že natočíš třeba, nevím, točíš hodinku videa, ta hodinka ti pak bude chybět, ta hodinka energie ti pak bude chodit na stream, ti bude chybět na ty streamy. Dokáže ti teda stream dobře uživit? Ani ne. Já nestreamuju pro peníze, už spíše jako jenom pro legraci. Když vydělám něco ze streamu, nějakou stovku, dvě kila, tak je aspoň na pivo, ale jako jinak jsem se nikdy Twitchem moc dobře neživil. Mě živí rodiče, takže já nemusím vydělávat. Tady už mám první, tady pořád ještě natáčí, jo, to je pořád takovej držák. To je takovej držák, jo. A jsou pořád, ta mančalka je pořád s ním ještě. Zojdy, díky za 22 měsíců mezi námi, děkuju strašně moc, kamaráde, dobrý večer i tobě, díky šéfe, děkuju moc. Děkuju. Gino města, tam je Merčan, dobře, nežeňte mě, já si první oko, já první dělám co chci, rozkoukávám se, ne, a pohodička. Nesmíte na mě být her, to je doslova jak začátek Stardew Valley, jak jste na mě vyplivli, prostě 20 informací najednou. Já se prvně porozhlednu, jo, podívám se co jak a dobrý. Je tam pouze jeden den v týdnu, už pohodička. Prosím, myslíš, že nevyděláváš tolik, však mi neříkej, že to kilo měsíčně nedáš, cítím tu cap, samozřejmě, že to je cap. Tak, máme povolení k exhumaci, jenom jedno. Ale já prostě nejsem cápek, třeba Vojta se v tom vyžívá, jo. Vojta se vyloženě vyžívá v tom, že mluví o penězích, ale já o tom nerad mluvím. Já prostě pro mě peníze nejsou zajímavé téma moc a nerad to řeším, takže jako když se mě na to někdo zeptá, tak odpovím arogantně, protože nechci o tom nějak mluvit a nechci to ani řešit, protože mi to nepřijde jako relevantní nějaký důležitý téma, upřímně, jo. Protože, dívejte se, i kdybych vydělával, nebo spíše takhle. Jako, jak bych to řekl, záleží na tom ve finále, poznáte na mě, jestli vydělávám 20 tisíc, 100 tisíc nebo 500 000 měsíčně, poznáte to nějak na mě, na mém chování, nebo na, že bych se změnil, nebo něco, řeka je na západ, tady je více řek. Počkat, nemám nějaký úkoly, ukáž, znám NPC, postavy, znám NPC, těch mám hodně v chatu. Natáčí brain testy, jo, to jsem taky natáčel, to si pamatuju. Kde mám nějaký quest log? Díky Zojdy za 22, díkuju moc šéfe. Výuka to nebude. Na některých to jde poznat. Ty vole, jako neznám nikoho, na kom by šlo poznat, že... Jako... Okej, okay, jako jo. To je jedno. Jo. Dívej se, jo. Dívej se, jak ti to řeknu asi takhle. Nemřky, ať vydělávám, kolik vydělávám, tak já jsem pořád nohama při zemi, jo, já neutrácím skoro za nic, bydlím u rodičů, platím 8 000 nájem, mé výdaje jsou 8 000 nájem, v tom je jídlo, co kupují rodiče, platím 1000 za telefon, to máme 9 000, sociální, zdravotní, blablabla, to je řekněme, prostě mám 20 000 výdaje jenom, jo, 20 000 výdaje, jo, z nájem, sociální, zdravotní, mobil a tak dále, 20 000 výdaje mám prostě, jo, aniž bych si cokoliv koupil, 20 000 prostě každý měsíc vyletí komínem, aniž bych si prostě cokoliv koupil. Kromě toho jídla, to mám prostě v nájmu za tu osmičku, jo, ale 20 000 prostě vyletí komínem, a prostě za zbytek jakoby utrácím jenom za zdraví. Kupuju si suplementy, kupuju si proteinos, kupuju si nějaký technologie,
který na zdraví nebo něco, jo, zdraví věci, prostě utratím třeba z desítku za nějaký zdraví věci, suplementy a tohleto měsíčně a vlastně skoro za nic už neutrácím jídla, když jsem s Barčou nebo něco pro Barču, ale nemám auto, nemám nemovitost, nemám auto, nemám ani řidičák, oblečení si nekupuju žádný, oblečení nosím furt to samý, nekupuju si řetízky, nekupuju si voňavky, nekupuju si téměř nic, jako jo. Já prostě, já nejsem na ty materiální věci. Nemovitost by byla super, to ano, ale nejsem na materiální věci vyloženě, jo. Vůbec, takže já si questy jsou pod určitými NPC, aha. Takže prostě jak mám peněz, kolik chci, tak já prostě, jo, dívej se, nemovitost by byla fajn, protože já myslím hlavně na druhý, rád bych prostě, aby jsme někde bydleli s Barčou, jo, aby jako spadl ten velký kámen ze srdce, což nemovitost je, chci prostě dobrý život pro mě a Barču, to je jediný, jo, prostě chci dobrý život pro nás oba, aby jsme neměli starost o peníze, abychom si nemuseli říkat, že si musíme koupit levnější jogurt v marketu, protože nemáme peníze, takže já chci prostě dobrý život pro nás oba, abychom se nemuseli strachovat, abychom nemuseli mít stres nějaký ohledně financí a to je ve finále všechno, o nic víc mi vyloženě nejde. O nic víc mi vyloženě nejde. Tak, počkat, co to musím hodit tady? Opravit, to nebudu opravovat. Můžu tam vyhodit prostě, jo, nazdar, do řeky. Čkej. Čau. Nemůžu? Kam to mám hodit? Čekaj, já se podívám na ty questy. Známe NPC. Musíš se vrátit domů za svou milovanou. Získej v krčmě pivo, dosáhni kvality zbytova. Najdi razítko, bla, bla, bla. Počká, kde mám to vyhození? Jsem zjistil, že my v Česku máme svého asi mistera. Točí GTA 5 jenom. Takže ve finále můj cíl... Dívej se, můj cíl, nebo prostě... Já prostě... Chci prostě, když si řekneme s Barčou z ničeho nic, že půjdeme do nějaký restaurace, že tam prostě, že na to budeme mít peníze a že si tam můžeme zajít, jo? To je všechno, ale nechci auta drahý, jo? Co myslíš, že tady děláš? Duch mě požádal, abych se zbavil tohle těla. Takže ty prostě uděláš všechno, co tě požádá? On ti nemůže nic udělat. Je nehmotný. Ale jak je můžu dost ošklivě pokousat? Ve spánku. Samozřejmě nic takového ti nikdy neudělám, protože jsme přátelé, víš jak. Aha, kam tím mířím, ale ne? Každopádně nejlepší způsob, jak se zbavit těla, je podle mě ho spálit. Jako můžu tě spálit? Víš co, ty jsi jeden z těch lidí, co vypadají o dost chytřejší, než ve skutečnosti jsou. Díky. Přesně o tom mluvím. Potřebuješ oheň a nějaké dřevo. Aha. Spálit mrtvolu na popel je trochu složitější. Kde ji můžu spálit? Potřebuješ pěkné, klidné místo. Jako to, kde medituju. Od márnice se vydej přes cestu poblíž srázu. Víš, kam ta řeka teče? Řeka, někam dolů, nejspíš do města. Každá důležitá postava, kterou správce hřbitova potká, se objeví na obrazovce postav. Pro danou postavu se zobrazuje jejich vztah. Ježišmarja, vztahy, to já absolutně nesnáším. Úkoly vztahující se k postavě se zobrazí na pravé straně. Jaj, koko, nesnáším ty vole, nesnáším tohleto vylepšování. Nebezpečné vztahy. Dobrou, šéfíci. Bavil tě nějaký CCDSK Metin? Jo, Syndicate v roce 20. Tak. Už budeme muset jít zase chrupkat, ne? Tak, ale musíme, potřebuji se nějak naučit postavit pohřební místo. Zatím nemáme žádné nové mrtvoly, žádné nové oběšence. Takže tady nic, můžu dovnitř? Dveře jsou zamčené, aha, tak to jsem teda správce hřbitová, když nemůžu doslova ani do kostela. Dobrou noc, nějak brzo začínáte chodit spát, ne? Když zdraví hraje v tvém životě podstatnou roli, nepřemýšlel si o aura ringu. Aura ring už mám, počkat, co tady dělá ta mrtvola, kurva, jo, oni mi to tady zas vyhodili. Aha, oni mi to tady budou házet, aura ring už mám asi 3 roky. Já jsem ho používal ale jenom měsíc. Ale jako mám ho tady, to první vydání. Kdyby náhodou zase bych ho někdy chtěl.
žádný náhrobní kámen, žádný ohrazení, počkat, exhumovat, tam už je tělo, jako, no, tak já musím vykopat zas, ne, tady máme místečko teď vlastně, tady teď máme místečko, ohrazení mám, ale používal jsem ho asi jenom měsíc. Tak, máme další pohřební osvědčení, to jsou docela dobré lovy, jeden silver, 50 bronzů, téměř za nic, to je super. Tak. Ty vole, Irakone, bylo by to tady ještě klidnější, kdybych ti nechal tu permu. To by byl ještě větší klídeček. On taky skolabuje, když mu dojde energie nebo něco. Tak, podíváme se na technologie, jestli se tam nemůže. Já si tak týden budu trávit zatím tady. No, zkusím, uvidím, jak zpracuju to dřevo nebo něco. Nemáš to tělo nejdřív zpracovat v márnici? Vůbec nevím. Přitají zase ten menbanovec. Dobře, bez něj bude na hřbitově mnohem příjemněji. Přesto jsem pořád tak smutný, jsem hrozně osamělý. Když jsem ještě žil, byl jsem prevít. Měl jsem být lepším člověkem. Prevít? To jsem dlouho neslyšel. Co ti myslíte? Proč vypadá jak já? To je nějaká, ty vole, to je zase nějaká narážka na to, že mi je 27? Jsme mrtví, ale pořád si zasloužíme respekt. Dobře, povím ti to. Každá mrtvola je zároveň schránka duše, jakýmsi ukazatelem života daného člověka. Hříchy jsou červený a dobré skutky zase bílý. Dokonce i ta nejlepší výzdoba neudělá ze hřbitova poklidné místo, když je neboštík plný hněvu. Nejsem si jistý, že chápu, o čem teď mluvíš. Co na tom kurva nechápeš? To je mi jasné. Měl bys se o hřbitov hezky starat. Budu tě sledovat. Nic nemůžu. Jsem tak smutný. Všechny lidské pozůstatky mají své unikátní duchovní atributy. Hodnocení mrtvoly je odvozeno do jejich jednotlivých částí. Počet lebek může změnit odstraním orgánů a balzámováním. Hlavním způsobem, jak zvýšit počet tvého hřbitova, je dekorace hrobu objekty. Každý řádek s lebkou i se počítají jako jedna, řádky, které mají to, se nyní nezapočítávají a musíš je zaplnit, abys dosáhl řádku. Ty vole, to nechápu. Takže tohle je dva, tohle je, aha, takže to je minus jedna, jakoby, a to vynuluje, chápu. Chápu, že když je tam červená lebka, tak se to vynuluje, tak je to jakoby minus jedna a pak bílá lebka je plus jedna. A tady tohle, nevím, co to je ve finále. Takže když je někdo červený, tak ho musím balzámovat a odebrat orgány, jo? Koho tam bude hrát Vémola? Nevím, asi... asi... bodyguarda Krampola. Tak, místo na kameny, ty zatím ještě nemáme, velký. Takže, potřebuju se naučit... Potřebuji naučit, jak se dělají fošny. Kde se to naučím, kde se naučím kraftění? Když tam přinesu velké dřevo někam, potřebuji pilu. Pilu ještě nemám postavenou. Vavřín, ano, vavřín. Zahrada, to nic, já potřebuji asi pilu, že nějakou prvně. Kde seženu pilu? Pila je rodina. Ve sklepě jsou itemy. Reálné. Můžeme jenom obrousit. Aha, řezání na pile, pecka. Dříví na otop, zpracování kamene. O, kolik máme ještě bodíků? Tak na tohle potřebuju akorát 15 ještě makačky, dříví. Takže to tady teď budu moct postavit. Pec, bedna, kozár, místo na štípání, to potřebuju, ne? Dřevěný špalek. No ale to potřebuju taky, ty vole, to potřebuju... No to potřebuju tu pilu nebo sekeru. Jak z tohohle udělám špalek? Nebo to někam, nebo já udělám blueprint a to tam pak musím dát, ne? Předpokládám. A koza, máme kozu! Tak to je pohodka, to dáme tady blízko někde, ne? Dá se to otáčet nějak? Máme kozu, tady budeme na tom těžit dřevo, doslova, jak homelessáci od Bejra. Viděl jsem Eriku, už jsme to všichni viděli. Takže dřevěný špalky vyrobit, ne, pracovat. Práce šlechtí. Tak, kolik jich máme? 4, třeba více.
Tak, pecička, ještě nějaký fošny uděláme. Ještě pár fošen, dřeva máme dost. Ty vole, bude nám teplíčko. Až bude zima, což asi tady nebude, tak bude teplíčko. Takže hromada železa, místo na štípání, když máme kozu, no, potřebujeme menší ještě, hromada dřeva, to vlastně máme, pec. Pec určitě budeme potřebovat. Ty kokot, to je gigantický, ale kde na tom pak mám skánět místo? To se nedá ani otáčet nějak? Dá se to nějak otočit? A Erko, otočit, dobrý. Aha, tak to mi moc nepomohlo, ty vole. To mi moc nepomůže teda. Dobře, no. Kozu máme, místo na štípání. Do prdele, to už se tady ani nevejde. Kámoško, proč to nejde i vertikálně? Já se posedu, jde to pak přesunout, doufám všechno. Nahoru se, já, no, já bych se to musel zbavit. Dá se to pak přesunout, doufám, ne? Čus, Starkillere. Datel taky přišel o svůj hlavní YouTube kanál, nevím, jestli už mu ho vrátili, ale dostal permicu. Dá se to ještě nějak přesunout? Já to postavím a pak to přesunu. Zničit a postavit jinde? Nejde to přesunout, to ti jebe, ne? Aha, tak to je pecka. Otop z klacíků. Pak potřebuju otop, abych mohl udělat železnou cihlu ze železné rudy. Musíš to rozebrat, ztratíš pár surovin, tak to je vynikající. To je vyloženě vynikající, do prdele. Hromadu železa, místo na štípání. Na co potřebujeme štípačku? Mu to nahlásil Adamex. Dříví na otop, aha. Dřevěný klínek. Dobré. Tak já tady ještě udělám pár dřevěných špalků. A už zase můžeme jít skoro spát, ne? Už můžeme jít chrupkat. Kdy budu moc těžit rudu? Seriózně mi leto luto dětí Shopaholic Adel. Ty vole, mi je jako líto samotné Shopaholic Adel, protože podle mě jako chodit ven třeba pro ní musí být extrém, jo. Já ona vždycky jak vypráví, že byla v Albertu nebo tak, tak si říkám, ty koko, normálně, ona je jako celorepubliková celebrita, jo. To není jenom jako, že by to byl mým na streamu. Doslova, ty vole, jí zná celá Česká republika, byla v bulváru všechno. A ty koko, jako chodit pro ní ven musí být podle mě docela peklo. Se jako pak zhorší ta psychika, za chvilku nebude chtít chodit ven, protože... Hej, prostě je to... Ty interakce s lidmi, kteří tě znají, ne vždycky musí být příjemný. Takže za chvilku podle mě nebude ani moc chodit ven. Mě je líto jako, mě je vyloženě empaticky líto jiní, ale tak jako... Hej, co se dá dělat? Počka, další mrtvolka. Počka, já se tady můžu to... Nemám teda prvně to balzámovat nebo něco? Počka, já jsem si nevzal to maso, že? Bych měl brát to maso z těch mrtvol. Bych měl provést tu pitvu. Aha, jedno červené. Masový mout, ano. Kurva, to už dneska nedopracuju, tak zítra. Může si částočně za to aj sama, kvůli čemu je známa, chápeš? Jasně, ale víš jak. Mně asi ani tebe by nenapadlo si z ní dělat prdel, když ji potkáš venku, nebo nenapadlo by ti ji šikanovat na internetu. Ani mě, ani tebe. Takže ve finále jasně. Jasně, ale na druhou stranu to neospravedlňuje vůbec chování lidí, že se chová jak hovada někdy. Víš, jak může být třeba smarná, může třeba být nepříjemná někdy, ale ani tak to prostě neospravedlňuje, nebo neměl bys mít nutkání jako slušný člověk jí nadávat, nebo i kdyby si potkal v reále, tak na ní řvát něco, nebo jí přát smrt a podobně, že? To prostě ani mě, ani tebe by nenapadlo, takže druhá věc je, že někteří lidi jsou prostě neempatický hovada, že? Prostě nad tím, já taky nad tím mávnu rukou a vůbec to neřeším, protože... Ej,
Inkvizitor, právě jsem viděl inkvizitora. Tady nedaleko mířil po cestě k čarodějnickému kopci. Krinda pána, on mě zabije, nebo ještě hůř. Klídek, já ho nějak rozptýlím. Možná na tom kopci najdu něco, co by mi pomohlo dostat se domů. Protože já vnímám prostě všechny, když je jaká je Adel, tak ji prostě vnímám jako sebe rovnou, jako dalšího člověka, který má něco za sebou, který má něco před sebou a vnímám ji jako dalšího člověka. Ne jako něco víc, ani něco míň. Tak, vezmeme neznámá část těla. Vložit. Pořád nechápu, jak to, asi ještě nemám to balzámování a podobně. Ale neměl bych jít s jakým inkvizitorem? Tak počkejte, uděláme tady další místo. Květinový záhon, aha, rašelina, červená květina, potom, aby jsme to měli vylepšený, no ale to budeme muset vyndat tam ty mrtvoly a nějaké, budeme to muset opravit 100%. Víc vnitřností odemkneš v technologiích, bomba. To jsem chtěl slyšet po vás. Tak a pak jak tohle to opravíme, tam musíme dávat opravit náhrobní kámen, aha, kamenná opravářská sada. Takže to vylepšíme na 1 a potom ještě dáme dřevěné ohrazení, aha, opravit ohrazení. Jo takhle a už to vylepšujeme. Můžeme to ještě nějak, potom můžeme mít asi ještě lepší dřevěné ohrazení a podobně, že? Tady měl ale 2 červený, takže ve finále je to +1. Tady je to -3, to je na piču, no, tady tohleto. Ale asi to není na škodu, že to dělám, ne? Ale protože si normálně rozumný člověk bez komplexů, tím způsobem se prezentuje to pri toho věce, které nerozumím, co jim můžu způsobit, no jasně, no. Jako ti, co by jako vyloženě sprostě nadávali nebo šikanovali Adel, tak jsou podle mě na stejný retardovaný úrovni jako ona. O tom žádná. To je prostě stejný jako sledovat výměnu manželek s pivíčkem na gauči a říkat si, jaký jsou to píčusové v té výměně. Skies, víš, jak se cítíš na chvilku lépe, že jsi lepší jak někdo jiný. To ale je prostě cesta do pekla. Tak, výuka, počkat, výuku jsem nechtěl, technologie, už si můžu čkat, ale tady máme teprve tvrdé části, místo výroby, připravené místo, získat kůže, můžeme získat kůži, měkké části, OK. Čelářství, kovařina, stavění, zpracování kamene, to se bude hodit na tu opravu. Tvrdé části, měkké části, tak odemknu si to, proč ne? Jo, však já, když mi to bude dneska bavit, tak si zítra stáhnu to DLCčko. Myslíte, že bych měl jít do města kvůli něčemu? Co mám teda? Káž opravit dvířka na mrtvoly? No, tam to budou, tam jich a pak třeba bude moc být více najednou, ne? Předpokládám. Získej v krčmě pivo, zajistí, aby Inkvizitor nešel po Gerim. Dosáhni kvality hřbitova, najdi razítko a prodej Hradrikovi maso. Jo, to budu muset jít za tím starostou, ne, za tím hadem. Musíme najít toho hada, který dává ty fejkový razítka. Přesně. To chození je kurevsky pomalý. Jste říkali, že tam je mod, ze kterým chodíte 3x rychleji? By se docela hodilo, no. To by se kurva hodilo. Je tady něco zajímavého. Hrob. Co s ním mám dělat? Tělo? Tak o tenhle hrob se nemusím starat, ale ne. Počkat, co je tohle? Bílá květinka. Tak říkám barči. Mlín je rozbitý, omlouvám se. Pokud potřebuješ něco umlít, radši se vydej do města. To je zlé, ale stejně nemám nic k umletí. Žijí na hřbitově. Správce, rád tě poznávám. Mám nějaké staré zásoby, co by ti mohly být k užitku, dávej. Počká, to má být zadarmo, ne? Moku zatím nepotřebuju, ale je to docela levný. A můžu mu taky prodávat mouku, okej.
Jak se mám, Barča? Velmi dobře. Velmi dobře, velmi dobře. Tak, kde je ten had? Projdeme všechny, jak se s nima seznámím už rovnou. Mi daj questy a pak to uděláme najednou. Satanko, jsi tady? Hrál asi Graveyard Keepera? Zatím to vypadá lépe než Stardew. Co to bylo za ucucnutí? Kámoško, musí mi to vydržet. To jedno pivo. Aha, už je večer, kurva, já jsem přišel zaspo... Aha! Jsem přišel pozdě, zase všechno už... Musím tady brzo ráno skočit. Je to jedno pivo, musí vydržet na celý stream, kápeš? Nikitučková byla z Ostravy, nebo jako poblíž z Hlučína, myslím, byla Nikitučková, kámoš s ní chodil do třídy, myslím, že asi dělá escort nebo něco takového. Nejsem si jistý, ale vím, že si nechala udělat kozy. Ne, počkat, Nikitučková, ne, já si pletu, víte, s kým si pletu, ne, Nikitučková. Ta holka, co dělala... Ta... Barbie girl, taková, ne myslivcová, taková ta ještě jedna blondýna, jak dělala takový ty stupidní otázky a odpovědi, asi v roce 2010 byla hrozně slavná. Pokud si pamatujete, ty vole, já nevím vůbec, jak se jmenovala. Mína? Ne, Mína. Nikitučková? Ne, Nikitučková, jo, Nikitučková je ona. A jak se jmenuje ta cápka, co udělala písničku I Wanna Be Rich? Monika Babišová, ano, to je přesně ona. Nikitučková udělala ten song I Wanna Be Rich, ne? Ale já myslím ještě někoho jiného. Ještě byla jedna taková blondská. Třešničková, ne, byla taková blondská v roce 2010. Jak dělala ty odpovědi otázky na Ask FM nebo něco takovýho. Byla úplně blbá. Ty vole, teď to musím najít, ale nevím, jestli se mi to podaří. Nikitučková, to není ona. Takové ty otázky odpovědi, ona byla z Ostravy. Já už asi vím. Nebylo to něco růžový deníček nebo něco takového? Jo. Natália Sednes. Ahoj, rozhodla jsem se natočit první díl zvědavého dotazníku. Budu se snažit na vaši otázky odpovědět, jak nejlépe budu umět. Takže začínáme. První otázka. Můžu si jen tak zeptat, kde bydlíš? Bydlím u malého městečka u Ostravy, konkrétně nebudu zmiňovat. Za druhé, jsi holka? Ano, holka opravdu jsem. Nekecej! Odpovídat nebudu. Za třetí, jaké jsi znamení? Znamení jsem bík, jako skoro celá naše rodina. Za čtvrté, jaký typ chlapců se ti páčí? Líbí se mi chlapci s modrýma očima. Tak to mám smůlu. Ok, tak to by šlo. Já mám hnědé vlasy, ale... Výška a váha. Měřím 160 cm a vážím kolem 45 kg. Za sedmé. Co plánuješ na zbytek prázdnin? Plánuji určitě spaní u kamaráde. Kámoško, doslova... Doslova zvuková kvalita, jak většina streamerů. Mikrofon hlasitý, gameplay totálně potichu. Byla Natália Sednes, no, tak ta, já myslím Natálii Sednes. Určitě jste si tady vzpomněli, že jo? Určitě jsem vám to připomněl. Checkout Audio, dohra už dneska čeká konečně toho zaklínače po dvou týdnech. To bylo strašně známý asi v roce 2010. Nebo 2010, 2009, 2011 možná. Budu dnes bastardi, hoši, vám to jebe asi, ne? V pondělí, kurva, říkám to už naposled, mě jenom je praskne v palici cévka za chvíli při sambou. Tak, jak vyrobím hřebíky?
Čeky to furt streamuje, Čeky už tam grindí prostě ten konec. Jsem na něj tak pyšný, roste nám před očima. Žádná nová mrtvolka dneska, kde jsou mé mrtvolky? Takže dáme si ještě tvrdé části, získáme krev, tuk, lepku, kost a kůži, ty vole, co s tím vším budeme dělat potom? Prepáč, pohodička, ale ptá se, já nevím, jak jste na to přišli, kurva, že dneska by měly být kybastardi. Jsem říkal, příští pondělí bude dvoječka. Co tady vezmeme, vota? Vodička, dobře, balík čisté vody. Za chvilku budu mít plný inventář už, ale. A musím najít nějak to razítko. Já musím najít, jo, ten had, aha. Ten had je cápek, já tam musím dát pryč tu klenbu. Ten klínek, teda musím dát pryč, nebo zničit ho tam, a to je ten had, který to trejdí, aha. Ten je tady. Co já na to potřebuju, na to zničení? Ne, to není odstranění tady, kde on byl? Vytvořit cestu, co potřebuju, dřevěný klínek, hranol. Pičo! Kurevský komplikovaný tohleto, kde jsem to předtím byl? Kde jsem to předtím byl, kde on byl, ten cápek? Domov? Kde byl ten had? V kterým dungeonu? V té marnici? Ne. Kde jsem to byl? V kostele? Ne. Razítko za ním kašli? OK, tak já tady prostě budu akorát, asi těžit dřevo, kutat. A je to. Jo, tam se jde dolů v mém domě, jasně. Potřebuji opravářskou sadu další. Takže prostě asi budu, normálně budu těžit, kutát a dobrý. Musím vylepšovat věci. A asi jako buscajk. To je dobrý, aspoň, že když vám dojde energie, že neskolabujete. Nejste takový slabkové, ale chtělo by to více maximální energie teda. Dneska mám vůbec nic za den. Nechceš najít ty všechny legendární itemy? Jaký? Že mi tady spadne mrtvala Pelého, nebo co? Upravoval si nějakou těch bastardů kvůli streamu? A ve finále ne, ve finále jako ban jsem nedostal, takže pohodička. Ban jsem nedostal, ani nedostanu, protože tam byla ta cenzura, takže pohodička. A já se podívám ještě ve dvojce, jestli tam je ta cenzura, pokud ano, tak by to mělo být v pohodě. Buscajk byl tak skvělý seriál, Buscajk, nikdy nezapomenu na prime dobu Zdeňka Izera, ne asi, absolutně souhlasím. Máš streamovací schedule? Jop. Většinou neděle až čtvrtek, někdy pondělí až pátek. Záleží podle toho, jak má Barča volno v práci, já si dávám vždycky 2 dny, kdy jsem s Barčou. 2 dny jsem vždycky s Barčou v týdnu, takže většinou je to pátek, sobota, nebo sobota, neděle, záleží, jak mám volno. Ale jinak každý den od 8. A i když nestreamuju, tak je tady super parta v offline chatu, která s vámi popísmenkuje. Napal mě byl peak Izera. Byly snad ještě 90, ale. Aha, tak to si budu muset zkontrolovat. Na to si budu muset dávat bacha, losty asi, no. Dian Zelenka, kouří ptáky. Já vím, že Martin Hradáč pracuje v restauraci. Martin Hradáč je čišník. Jsem viděl nějaký jeho TikToky nedávno, kde tam jako seřvává zákazníky za to, že jsou to píčusové. No, takže ten pracuje jako čišník. Měl vyhrát prostě ty vyvolené, no. Největší winner, největší doslova borec v České republice je Vladko. Prostě 2x vyhrát 10 mega nebo kolik z vyvolených, největší gigachat, který ho znám. Ten prostě vyhrál. Ten vyhrál svět. Ten vyhrál život. Ale oni tam... Ježíš, biskup je tady, co chceš? Tak, můj synu.
Vládko byl doslova vždycky jediný charismatický v těch vyvolených, to bylo jasné, že to vyhraje on. Hodí se mi to všechno? Hodí se mi to všechno, nebo jak? Tak jako maso berem, to je základ. Oprav hroby a můžeš do kostela? Zatím nemám na ty opravy věci. Když vím mu teda tady ty orgány a podobně, tak se zlepšuje, jo, tak se to zlepšuje, vidíte, tak už je to 3. Takže když ho pohřbím, tak to ohodně zlepší kvalitu mého hřbitova imho. Aj, aha, takže to je gamble. Takže to je gamble, chápu. Takže některé částky vám můžou dát mínus a některé plus, takže to je gamble, jo? Vy nevíte, co odebere a co zlepší, takže to je gamba. Chápu to správně, že to je prostě gamba? Není to gamba? Ale vy to nevidíte, ne? Co vylepší a co zhorší? Platune, staráš se o hřbitov. Vždycky stejné zlepší a ty stejné odeberou? Aha. Okej. Okay. To musí zjistit. Okej. Chápu. Chápu, takže krev zlepšila. Maso zlepšuje. Uvidíme, co kosti. Kosti zhoršujou. Aha. Nebo ne, chirurgova chyba, tělo dostalo pořádně zabrat. Aha, takže kost nemám dělat, jo. To je v nemůžu to tělo teď vyhodit do prdele, aby mi to neskazilo kvalitu. A já tu mrtvolu zase hodím do řeky, ne? A seru na to. Nebudu se s tím tady srát. Toto tělo spál, jak chtěl Gary? Spálit? OK. Dobrá. Tak to musím položit tady a zapálit oheň, ne? Nebo jak to zapálím? Tady musí být, tady to musí... Tak to musím dát a jak to zapálím? V lesíku pod kostelem? V lesíku pod kostelem? Jako je tu nějaký ohniště? Je tu nějaká díra? Nějaká černá díra? Jsem rád, Platune. Si budu prvně muset asi vytvořit, ne? Tam byl blueprint, no. Viděl jsem to. Krematorium odstranit, a kde je to krematorium jako? Žádné krematorium nemám, tak jako kurva. Jak můžu zničit něco, co jsem ještě ani nepostavil? Krematorium zatím nemůžu. Aha, je to v Tech 3, jo, prvně. Laskavý řezník, to zatím nemůžu. Vaření mě nezajímá, to stejně nevylepším. A crafting, prosté náhrobní kameny, to je fajn. Psaní knih, to je zajímavý. Tady je věcí. Kovařina. Stavění, to bude stavění, ne? Pravidla pálení. To je kovařina. Teologie, to není v teologii. Kremace, už to vidím, kremace, ano. Dřevěný kříž, to je pecka, to potřebujeme. Kremace. Vyrobit keramická pohřební urna. OK, necháme ho tady. Nazdar, bazar. Takže já si to můžu vyrobit, předpokládám, že v mé peci, ne? Ty náhrobní kameny a pak něco ze dřeva, uvidíme. Počkáte, že to by mohlo být... To je jenom dřevina o top.
Tady to není. Jo, takže ten crafting bude... Hlavní crafting je tady? Ne. To je crafting jenom na to? Tak kde mám takový ty píčovinky, který potřebuju? Co ty píčovinky, který prostě potřebuju vycraftit jako náhrobní kámen a podobně? Nabijeme? Mám nabitu. Zahrada zatím nic. Kde jako odkud vycraftím ty píčovinky? Náhrobní kameny a další blbosti. Dobrou. Měl jsi to tam? Reálné? Kde? Kde jsem to měl? Co tady? Dřevěná značka, OK. Potřebuju hřebíky, ty zatím neumím. To zatím nevím co a já, kde seženu hřebíky. Se budu muset nějak naučit. Takže tam jenom vím, ale ten náhrobní kámen nevím. Dřevěná značka, no. Nemám hřebíky. Tak já jdu asi ještě makat, no. Tak já jdu prostě makat. No to potřebuji na ty velký stromy. Počkat, tady už mám základní rudu nějakou. Bude nějaká měď? Už se naučil šachy, jenom základy. Počkat, už nemám místo? Nemám místo, no, dám si něco do bedny. Kurva, ale chce se mi zas chcát nějak. To je to močopudné no, pivo. Vampine, díky za 16 měsíců. Posílám pozitivní vlnky. Tak to má být i vlnko jedna. Děkuju, vlnečko. Děkuju za 16, co mluvte mi, já se musím zase vychcat, ty vole.
Tak. Přebijeme formace Velos. Děkuji ještě jednou ty vlnko, Famfine za 16. Ty vole, já nevím, kdy mám zajít do toho města, konečně. Se zatím událo strašně moc. Stihli jsme se podívat na druhý bastardy. Otevřeli jsme Toty. No, Karky Chandy, spadl Toty. Brujne, zatím dobrý, hasli díky za 13 měsíců, ty Magore. No nic, já to vidím tak asi, počkej, já jsem si udělal místo. Jsem si udělal místo na ty rudy, že? Bych to měl vzít asi. Výplod své roboty. Díky za 13, děkuju. Sorry, ještě jsem se zdržel, myslel jsem si, že to bude jenom chcaní. Jak jsem se mýlil, bylo to i sraní. Kamoška, zdechnu, ne? Co se stane, když zdechnu? Je to game over? Pojedu od znova? Celou hru? Brain dead, netopíří křídlo, to vůbec nepotřebuju teď. Ale ty jsi do toho, já poslal vlnky, jsi do toho hajzlu poslal tsunami, nebylo to dobře, nepatřilo to mezi ty nejlepší sraní, tady... Ne, těžko se, no já nebudu asi radši zacházet do detailu, těžko se to utíralo prostě. No tak se čurák, no. Tak máme nějaký, máme rudy, uvidíme, Johnny, díky za 24, děkuju kamaráde, 2 roky mezi námi, dobrý start, řekl bych, že dobrý start, ale je co ještě vylepšovat. Děkuju. Zatím budeme jenom prostě makat, no nic jiného nám nezbývá. Ko zbývá, můžeme udělat ty questy nějaký, ale já se potřebuji naučit ty hřebíky do prdele. Vůbec nevím, já nevím, vůbec nevím, co, jak vyrobím hřebíky. Chuku určitě bude muset přijít na řadu prvního prava, ale já nemám ten. Nemám brousek. Brousek je základní věc v každém MMORPGčku. Moc jsou dnesky ještě, že se tady nepíšou dny. Jako ve Stardew. Ty vole, ono jakoby tady nejdeš spát vždycky, když je noc. Tady si prostě můžeš jít zdřímnout, kdy chceš, což je fajn, ale zároveň večer tam není nikdo u sebe doma. Zkus ty technologie, jako nějaký upgrade. Jsem plný energie, kámoško, to bych taky chtěl být někdy po probuzení, já jsem to nikdy v životě nezažil. Nikdy v životě jsem se neprobudil a řekl bych si, že jsem fresh. Aha, primitivní kování, už to vidím. Už to vidím. Takže, kde to máme ty výroby? Tady ne? Bude tady, či? Ne? Tady? Ty vole, proč kurva, na co jsem si stavil tu pec? To musí být tam, ne? Si musím, kurva, tak tady to není, tak jsem jeblej, můžeme si vyrobit železný cihly, ale. Ty vole, tady už nic jako nepostavíme, pec máme, bedn, to nic. Kurva, kde se kraftí ty hřebíky pojebaný? Možná kovadlina? Říká kovadlina, jako to musím dělat u kováře? Jako musím ke kováři, nebo tady kovadlina. Tady je dřevěná kovadlina, já jsem retardovaný. Ale na to potřebuju jednoduchou železnou část, kterou získám jenom z kovadliny. A jsem v piči, to musím jít někde koupit teď v tom případě, ne? Yikes. Čau, ne, čau, kámoško. U kovára koupíš, jdu to koupit ke kovárovi. Zase ta hra se mnou vyjebala, to ještě není ani čtvrtek. Doufám, že v sobotu s námi nevyjebou volební výsledky. No nejsem tohle pičus? Kameramane, to jsou písmenka nebo čísla? Tak počkej, pokecáme si ještě s nějakýma homeboys tady, ne? Ne všichni, ale mají kecací náladu. Těch NPCček tady vyloženě moc není. Což je dobře, já nesnáším kecání s NPCčkama. To je stejné jako kecání s vámi, nesnáším to. Je dobře, že víš, jak používat meč. Kresvold mi říkal, jak si mu pomohl. No, tady máš pivo. A to můžu dát lepce, ne? To, jako tady prodám. 2 kusy.
Tak, už mám 4 stříbra. Teleportační kámen, říkal někdo, že se hodí, tak využiju teleportační kámen. Tam ten cápek chtěl pivo, ne? Bez tak. Už nehraješ Forspoken, protože Forspoken je seračka za 80 euro. Kámoško, dostala tato hra, stojí 6 euro a je lepší než Forspoken za 80. Ta hra je špatná. Ta hra není dobrá. Tak. Získej v krčmě pivo, to už mám. A co tenhle ten? Smůla. Doufám, že s ním budu moct pak gambit. Čekám na tu gambu. Nejsem v dobré náladě, jdi pryč. Koho budeš volit? A nebudu říkat. A hele, jestli mě znáte, tak asi všichni víte. Kdo mě zná, tak ví, kdo mě nezná, nemusí vědět. Co jiného umíš? Víš, jak asi takhle. Izosine, děkuju za to. Twitch Prime sobečka, líbí se mi vaše čím dál tím větší zakupování Prime, protože kurva vyplatí se to 79 korun, máte tam celou knihovnu, Prime Video, skvělý seriály, filmy, máte k tomu pravidelné odměny do různých her zdarma, máte k tomu sabečka, kurva, no vyplatí se to. Takže potřebuju jednoduchou železnou část a už jej nikdy doufám nebudu potřebovat, debile. Ten teleportační kámen, to je home teleport, jako ve World of Warcraftu. Aha, domov nebo u mrtvého koně, a to mám neomezeně. Aha, to má charge, ale i tak, dobrý, kurva. Nemusím se stydět, že volím Babiše, já se to bojím říct, víš jak. Není to výhodnější pro streamery? Ano! A streameři z toho mají více procentuálně, než z obyčejného saba, takže prostě Amazon Prime se kurevsky vyplatí. Berte to, dokud je to ještě tak levný, protože určitě to budou zdražovat. Určitě to budou zdražovat, takže berte, dokud to je, kámoškové. Bohužel nemůžu vám jako kecat do toho, kterého streamera si vyberete na toho free sabečka, ale já mám takový rozšíření na streamu, že když máte toho suba volného, tak najdete na obrazovku a tam dvěma kliknutími prostě dáte ten sub. Jednoduché. Takže potřebujeme to železo. Musíme to zatopit prvně. 40, tak. A ještě nějaký o to, proč jich tam nemůžu dát více najednou? Tak, uděláme si 5 cihel. Počkáte, tam to potřebuju 125, ale... Už to vyrábí? Jeveti? No, tak se čurák, no. Zdravíčko, mistře. Děkuju, Josep Hefer, za 21 měsíců. No, ty už si tady tak dlouho, že jsem se naučil perfektně říkat tvůj nick. Děkuju. A Markone, děkuju za 9 měsíců mezi námi. Děkuju převelice, chábrové. Budu si to pamatovat, až budu miliardář, budu si to pamatovat, kdo tady měl saba. Nebojte se. Děkuju šéfíci. Děkuju, Markone, JSPHFR. Čeká, to tady nechám. Můžeme vyrobit dřevěný špalky, ne. Dřevěný značky, ne. Tady vyrobím něco na podpalné. Dřevěný klínek, ten budeme potřebovat. Já už si ho pamatuju, já už ho mám v hlavě. Dříví na otop. Proč ne? To mám v inventáři? Jo, to mám v inventáři. Doufám, že toho tam můžu mít neomezeně. A co potřebujeme? Dřevěný špalky. Ty koko, to trvá do prdele to, abych šel makat mezi tím. Lebo nevím zrušit ten Prime. Ty vole, to zrušíš dvěma kliknutími, většinou to je pohoda. Ale vyplatí se to. Teď jsem dostal balíček zdarma do Fifi díky tomu. Dostal jsem tam Walkout, často jsou tam League of Legends odměny, World of Tanks odměny, Genshin Impact odměny, byly tam Lost Ark odměny. Jo, dostanete tak 5 odměn měsíčně. Záleží jenom, jestli ty hry jako máte rádi nebo ne. Shopaholic Adel bude volit Babiše. Hele, moc mi to nepřekvapuje. Hele, víš jak? Když už si jako většinou, když jsi v postavení jako Adel, tak neděláš věci kvůli svému přesvědčení, ale jenom, aby si nasral ostatní. Protože víš jak?
A rezavá lopata se zničila, do prdele, já nemám brousek, to zas budu muset koupit, ne? Už to Čeky dohrál, gratulace. Speedy je to jiný než Stardew. Já mám ještě jeden brousek, tak pohoda. Těch brousků si zatím nemůžu vyrobit, ale budu jich potřebovat mnohem více teda. Já doufám, že jsme dělali aspoň ty 4 železa najednou. Nebo 5. Na to jsem neměl ale dost zátopů. Brousek se neničí. Aha, tak tím lépe, ty vole. Tak to je, není zas tak hardcore hra, jak jsem si myslel. Chopalik ho bude volit len z principů, přesně. Přesně. To už jako schválně víš, jak to je, jak já na střední škole, když jsem jako neměl rád nějakou skupinu lidí, tak jsem schválně dělal věci jenom, protože jsem věděl, že to je proti ním a že to nemají rádi. Jsem třeba tam byli spolužačky, které jsem nesnášel a poslouchali rap, ne? Když byla volná hodina, tak vždycky tam někdo pouštěl muziku, tak jsem nám prostě pouštěl klasickou hudbu. Beethovena, Mozarta, Bacha. Protože jsem věděl, že je to hrozně nasere a fakt jako vždycky byli nasrané a řvali po mně, ne? Schválně jsem to pouštěl jenom pro, abych je nasral. Nevím, proč zrovna lopatu brousíš, ne asi. Proč brousí lopatu, kurva? Takže jen tak víš, jak jsem dělal věci. Ne, protože jsem chtěl, ne, a chtěl jsem jenom nasrat. Jenom jedna železná cihla, to trvá tak kurevsky dlouho, to mi poser. 75, no, vyrob to. Tak, teď se mi vyrábí 3, můžu jít spát a ještě si dám něco ve stromě. Já třeba disoval Far Cry 4, protože to měli borci v parky rádi, abych je sral. Přesně, přesně, to je ono. To je přesně, o čem mluvím. Přesazování, ale ne budov, ty vole. Jako ještě nemůžu mít ani ty spirituální body. Takže spirituální body až někdy později. Sklo asi nepotřebuju. Lopata 1. Dobře, ale bude tam bratr 5. Většina už chce spiritualitu. To já zatím nemůžu. Dobrý večer, Smithe. Já neměl rád být jen kvůli tomu, že byla všude. Já jsem taky hejtil 21 Pilots vždycky jenom kvůli tomu, že to měli rádi action, Anxious Teens. Kámo, slyšel jsem jenom Stressed Out a hejtil jsem je jak svině jenom protože ty vole měli rádi 13 leté holky, tak jsem je hejtil. Včetně Barči, která prostě je pro ně, to je nejoblíbenější kapela všech dob. Ona má i vytetovaný piloty. Kámo, musí pořád provokovat tím, že říká, že je plný energie? Kámoško, tak ale ta železná cihla, ta se vytváří jako extrémně kurevsky dlouho. To je extrém. Co my potřebujeme, ty hřebíky, že? Sekera 1, na to potřebujeme, aha, to už bychom skoro měli. Neři 8 hřebíků. Já mám 8 hřebíků. Bych potřeboval ještě jednu pec, ne, si vyrobit docela. Si vyrobím ještě jednu pec asi, či? Money. It's a rich man world. Dáreček. Děkuju Gifočák Dave za 4, děkuju strašně moc kamaráde. Dave, videos, díky za tu fajdu, jak se daří? Hustě se daří. Hustě se daří. Děkuju moc. Připadám to, jak mi spolupracovnice na bazénu v USA v roce 2015 pouštěla piloty, říká, že ti to někam dotáhnou, za rok to došlo do Evropy. Jo no, ty vole, mi rodiče pořád vypráví, jak tohle samé říkali o Nirváně. Že prostě tady někdo dotáhl, prostě do Česka dotáhl vinyl. A že tačka jim předpovídal slibnou budoucnost. U toho prvního alba ještě je před Nevermind. Nevermind bylo, nebylo. To bylo ještě to první album bylo, když ještě tam nebyl Dave Grohl. Potom teprve hledali bubeníka a dostal se tam Dave Grohl, ale myslím, že první album je bez Dave, ale nejsem si jistý. Bych kecal. Eriku už dávno.
PC, fakt potřebuju dvě. Ty vole. Jo, fakt potřebujeme. Kámoško, tam se nevlezou ani dvě PC, já to fakt prcám. Já to nemám kam dát. Pána boha, kurva. Bych to musel rozbít. Už splatu, ne? Bych to musel rozbít do říti. Tak to nic, no. Tak počkat, zase mám plný inventář. Tam je vždycky nějaký, tam je asi maximum 30 kusů, co můžete mít u sebe, jo? To je málo, doufám, že pak budu moc rozšířit batoh, jak ve Stardew. Tím něco schováme. 39? Kámoško, tak tam jde jenom 9, ne? Já se tam dát nějak, nemám držený nějaký tlačítko, aby to tam všechno bylo. Aha, já mám lektvar energie ještě. Bílé květiny nebudem potřebovat, kbelík taky ne. Mouku asi taky ne. Na maso taky ne, potřebujeme razítko, houba taky ne. Co mi dá houba? Aha, bobule jsou taky 9 plus energie, aha, to je dobré vědět. Jo, ty hospodský hry jsem hrál snad všechny. V tom já se vyžívám. Tak počkat, nějaká mrtvolka? Mrtvolka žádná. Ty hřebíky, vyrobíme si nějaký ty náhrobní blbosti. Značky, či? Dřevěná značka. Takže jde více najednou. Ale ještě potřebuju něco z toho kamene. Ještě jako nemůžu vyrobit úplně ještě byl ten... Kurva, kde vyrobím ten náhrobní kámen? Tady jsou jenom sekery a tak. Sekera plus jedna, minus jedna energie. Hřebíky ještě. No já zatím vyrobím tohle. Aha. Ještě nějaký fošny. Lepší nástroje vyrob, méně energie beru. Reálné, vyplatí se to. Vyplatí se to v longrunu, asi předpokládám, že jo. Doufám, že i chybí energie. Počkej, tak já si dám ten lektvar. Dobré. A makáme dále, nezastavujeme. Non-stop robota, jako tady na streamu. Takže máme lepší sekeru. Tuhle už můžeme dát do prdele. Nemůžu ji nějak úplně zničit, ta bedná ta má taky málo místa. Ježíš, to je jedno. To zabírá místa. No, ještě potřebujeme ty kamenné opravářské sady, to kde vyrobím, netuším. To netuším, ale jdeme to opravit zatím. Jaj no, potřebuješ technologii, ježišmarja. Márnice, tělo jedno z jedné. Aha, já se toho těla musím zbavit, jo? Do té doby nepřijde jako další tělo? Dokud se nezbavím tam toho? To nemůžu vyhodit, jaj, tak to jsem posral. To nepřijde další tělo, jo? Tady už je náhrobní kámen, tady je to v pohodě. Do potoka s tělom? No, jde to do potoka, či? Aha, na to potřebuji opravářskou sadu, to je jenom na ty nové. To ještě nevím. Tady dám prostě náhrobní kámen. Tak. Ohrazení ještě nemůžu vyrábět, když měl bych. Kámoško, to není tohle, tohle není ani hrob, co to kurva je? Zombie otroci, to zní jako něco, co bych rád. Potřebuju plus 5, už se k tomu jako pomalu, ale jistě blížíme. Můžete backseatovat. Ale jenom jako když se na něco zeptám, nebo něco důležitého, víte, jak nespíte na mě chrblit moc informací najednou. Já mu ještě půjdu dát to pivo. Tak, už mám minus 8 jenom.
Ja, no to ohrazení, jako ono to tam bylo, že si to můžu vyrobit a ono hovno. Květinový záhon, potřebuju rašelinu, to zatím nemám. Pohodička, se jdu zbavit toho těla. Někde tady jsem ho nechal, aha, on už stejně by za chvilku se by došlo k dekompozici. Uzody ne, seš tady majitel pohřebiště. Takže prostě někde tady to můžu hodit? Můžu to hodit do řeky zas? Tomuška, už ho nemůžu hodit do řeky a... Aha, můžu, nazle, ušetřeno. Vybaveno. Tak, ještě jedu makat. Takže až budu mít ten kostel, budu moct mít ty spirituální body, jo? Můžete backseatovat třeba z který orgány mám vyndávat zatím. Srdce, krev přidávalo body. To si pamatuju. A ještě něco přidávalo body. Tak, počkejte, už máme docela hodně technologických bodů. Co tam máme dále? Laskavý řezník, tady už nic nemůžu dělat, tady taky potřebujeme spirituální body, tady taky, tady potřebuju 40, nebo zpracovat, aha, tady kamenná sada, výborně, odemkneme, tady už máme jenom jednu věc, kterou si můžeme vylepšit a to je pokročilé kování za ty basic body. Máte nervíky červíky, když nemůžete backseatovat? Ahoj Merikaro, především je v týmu udělal upgrade, udělal jsem dneska tu ikonu, Bale a udělal jsem to ty Sancheze a jsou to Beasts. Bale jsem udělal taky no. Náhradník v druhé půlce, ideálka. Dneska dáme fifku po jedný ráno, třeba zpomazlíme se ještě trošku s touhletou hrou, ne? Pak po jedný ráno můžeme dát fifku, jsem chytil druhý dech. Zítra jsou Division Rivals odměny nebo ve čtvrtek? Ty vole, dal bych ještě nějaký bobule, nemůžu je sežrat nějak všechny najednou? Není nějaký tlačítko na to, asi ne, co? No a mám tam jeden balíček tří obránců, kdyby z toho spadlo to ty, to by byla vážně prdel. Chtěl bys být IRLS popelněnej nebo pohřbenej? Ty vole, spopelněnej, jakoby já se nevyžívám v tom, aby lidi brečeli nad mým hrobem. Já si myslím, že spopelnění je takový spirituálnější. Takový spirituálnější prostě víš, jak že tě rozpráší na tvém oblíbeném místě. Inquisitor, právě jsem viděl Inquisitora. Grinda pána, on mě zabije. Počká, musím na ten kopec? Kde je ten, jaký kopec? To tam zůstane, ten otop? Vám, že jo. Kde je ten Inquisitor? Na jakém kopci? Já si myslím, že je to prostě takový magičtější nebo i hezčí, když se sejdou všichni a hodí tvůj popel na nějaký tvý oblíbený místo, ale zase na jednu stranu. Kde je moje pivo? Tady máš, kamaráde. Ach, takové zklamání, myslím, že potřebuji něco silnějšího. Dobrá, vypadáš jako rozumný týpek, taky nám jednu radu. Přestaň tady pobíhat. A všem vykládat, že jsi z jiného světa. Dnes to šeptáš volskinci parťákovi u piva a zítra je tvůj obličej na každém sloupu ve městě. Takže jestli se nechceš dostat do maléru, přestaň s tím. Možná má pravdu. Asi bych měl být opatrnější. A co se chceš zeptat? Jak si můžu dostat domů? Jednoduše, podle mě bys mohl použít portál na čarodějnickém kopci. Takže stačí, když jim prostě projdu, nebo jak? Musí ho nejprve nějak zapnout? Očividně se mi krapet nedostává mozek, takže nevím, odkud se ty vědomosti berou. Řekl jsem ti všechno, na co si vzpomínám. Možná zkus zapátrat v knihovně v nějakých knihách. Páni, ve sklepení kostela se nachází knihovna. Nebo by něco mohlo vědět astrolog. Myslím mu to jako kluk kradl z knihovny knížky. Evidentně přes kostel, ok. A kde je ten... Aha, ještě rybář, ok. Chce víno, tak je to kokot. U majáku. Jaj. Ale zase na druhou stranu, víš jak, že třeba
za chvilku, třeba z, nevím, za 10 000 let bude technologie, že budou moct navrátit lidi k životu a třeba si řeknou, tohle byl nejgeniálnější streamer, genius. Musíme prostě najít kousky jeho DNA z kostí nebo nějakých, kostky už nebudou ani, jo, vyloženě, to už bude v dekompozici, ale prostě díky tomu mě přivedou zpátky k životu. Vrátí mě a Hajzeta. Tak pane, oni řeknou, Hajzet byl největší, ten měl nejlepší prdy. Nejlepší prdy, co kdy tento svět zažil. Globální, máme tady šílený smog. Potřebujeme jeho znalosti, ale reverzní. Potřebujeme, aby ty prdy v ovzduší všechny nasál do sebe, aby se obětoval. Jo, a místo toho, aby si prdnul, tak on nasaje veškerý ten smog do sebe, Hajzet. A zachrání tím svět. Izer Martinus, jen tak pade na pivo, děkuju strašně moc za tu pajdičku, šéfe, děkuju. Děkuju moc, kámošku, děkuju moc. Co bude... tak, musíme to nějak objevit všechno, a musíme za astrologem. Vidíme, kam nás ještě pustí. Nicméně, můžeme ještě něco vyrobit důležitýho? Mám tu technologii na výrobu... Tady by to mělo být, ne? Krumpáč, sekera, počkat, co jsem si vyrobil? Sekeru, že? Mám lepší sekeru, takže lopatu. Děláme ji ráno. A někde musíme vyrobit... Ne železný cihly, ale z něčeho musíme vyrobit už ty náhrobky. Ale z čeho, kurva? To ohraničení. Řezačka kamene, to je ono, to potřebujeme. Kámoško, proč to nejde jinak? Já se z toho poseru normálně z tady tohle. Mně nenapadlo, že to můžeš postavit i vertikálně, nejenom horizontálně. Se z nich poseru. Díky, Zen Martinus, jen tak pade na pivo. Miluju, jen tak pade na pivo, donaty. Děkuju. Velakrát ani ten popol, který dávají do urny, ani ne čisto z jedné osoby, aj tak. Hele, tam už jako vůbec nejde o to, jestli je to tvůj popel, nebo čí to je popel. Tam jde prostě o tu symboliku. Tam jde o to finální rozloučení a symboliku s tím člověkem, že prostě je jedno, či je to popel, prostě rozprášíš ho na nějakém oblíbeném místě, kde se všichni sejdou, pobrečí, popijou a pohoda. Ne asi za chvilku, ne asi, Kristiáne, za chvilku, ty vole, za rok nebo za dva roky, už nebude jako stačit pajda na pivo, to už bude stovka. Project Zomboy, to je taková arcade bullsovina. Asi není nic pro mě. Ale jako měl jsem to v hledáčku, ne, že ne? Je to fakt dobrá hra, je to dobrý na stream, ten Project Zomboid? Kurva, kde mám tu lepší lopatu? To je jako lepší lopata, jo? Nevypadá jako lepší. Kus kamene. Třebu kus kamene. Money. Já nemám žádný kámen, ještě. Aha, mám kusy kamene. Tak posluji ještě na jedno, protože jedno pivo není pivo. Počuji ještě na jedno, protože jedno pivo není pivo. Přesně, Izer Martinus, nejenom to, že pajda nikde už nestačí. Ale nikdy nestačí jenom jedno pivo, přesně tak. Tak se pozná správný pivař. Ty víš, Izere, děkuju strašně moc. Mně připadá ujetý si dávat něčí popel do přívěsku. To je hodně zajímavý. Tak počkat, ale my jsme vyrobili náhrobní kámen, ale pořád neumíme vyrábět to skurvený ohraničení. Tady je dřevěnej, tady... A kámoško, nemůžu ho prostě dát odstranit a dáme tady prostě novej, ne? Já už nemám energii zase, do prdele. Tam je hodně těch dřevěných, to musíme všechno odebrat a dát tam náhrobní a za chvilku už budeme ready. S plus pětkou. U nás 95 Plzeň, píčovina. Kde kurva stojí, ani v Praze? Jako jo, v nějakém luxusním podniku, jestli jdete do fieldu, tak možná, ale kurva, kde stojí Plzeň 95? Na Hradě? Jo, na Hradě, ano.
To i v tom lokále v Praze pořád stojí kolem 60, ne? Ve vlaku točí, jenom když je točený ve vlaku v Pendolínu, tak je to třetinková Plzeň. Na letišti, ok, na letišti taky. Fair point. Ohraničení bylo u toho špalku? Dávaj tomu. To je značka jenom, ale ohraničení nikde. Musím ještě něco vyrobit. Dřevěná kovadlina, koza, místo na štípání. Rozšířit dvorek, hromada kamene, řezačka kamene. Nada. Na letišti mám pocit velo za 150. No, nejsou různý ceny, pokud si před security a za security. Trafika před security podle mě má normální ceny, ale za security už je to o něčem jiném, že? Lipno nad Vltavou, jižní Čechy, čtyřhvězdičkový resort, jo, tak to chápu, no. Čtyřhvězdičkový resorty, chápu. Kámoško, normálně, já makám. A, opravit ohrazení, nevím, kde jsem to sebral vůbec, ale fajné. Tady to musíme zase, tady musíme pracovat i na odstranění, to je šílené. Tak, je tady. Potřebuji novou mrtvolu, ty vole, potřebuji úplně novej hrob, kde nikdo není. Když to postavím a nikdo tam není, tak bude to pořád plus 2? Mohlo by být, ne? Ne, tak musíme tam první někoho hodit. A teď jsem si to posral minus 2, no to je vynikající. Musíme tam prostě někoho nahodit už. Ale že bych si nemohl vyrábět ještě to ohrazení, to mi přijde nějaký divný. Dává plus 2. To je lepší, kolik máme? Minus 6. Musíme tam dát tu mrtvolu, no, ASAP už nějakou. Jaj, zas bishops. A ona se to ještě postupně ničí, jo, mi chcete říct, že to budu muset ještě opravovat. Tak to je fakt úlet, ale. Ty dřevěný značky, jak to můžu zničit? Tyhle určitě můžeme zničit, ano. Dřevěný kříž plus 2. Aha. To můžeme zničit. To si necháme, to je plus 2, ne? Dřevěný kříž. Co já vím. Jsem moc línej na to, abych updateoval pravidla. Field by kipivo ani snad nedal, ve field určitě asi nebudu čepovat pívko. Dám vám vědět letos, až tam půjdu. Dřevené rozrom na drevo. Aha, kde? Nevím. Potřebujeme najít nějaký měděný rudy zase. A potřebujeme mrtvolky hlavně. Choose harmony. Chci mít tady. To jsou slizáci, ale určitě. Jsou lepší meč, kurva. Ten kombat je tady stejně tragický jako ve stádiu. No, ve stádiu byl lepší. No, i když. Těžko říct. A, tady je rudy hodně, stavím se zítra. Včera koupil Čecha Nespra ze 65k profitem. To je dobrý profit. To je víc než kolik já mám teď na kontě. Já bych se chtěl naučit tyhle obchodování, ekonomiku ve FIFA, no, vědět co, kdy, kde, jak koupit, prodat s profitem. Jako 80, jak to děláme, Ericsson 89 skupovat, protože jestli bude potom Mbappé, tak ty 89 určitě vyletí. Dobrou. Takže, co jsme chtěli, na co jsme se dneska chtěli zaměřit? Na ty rudy potřebujeme. Já otevřel to ty Ronalda. Žádný Totti Ronaldo není, ty kokot. Neprovokujte mě tady. Ty mrtvoly, ty Joj. Dneska FIFA, tak po jedný ráno dáme pár Division Rivals.
Kouk na tu horu vpravo, pálí já tam čarodejnice. Hele, já si tady prvně musím dát věci do pořádku. Prvně se musím trošku seznámit s tou hrou a potom můžeme dělat pičovinky. Potom můžeme poznávat svět. Dneska dáme nějaký Division Rivals. Já bych se chtěl dostat do třetí divize, ať... Ne, počkat. Já jsem ve třetí divizi. Ne. Jsem ve třetí divizi. Jo, já si chci dostat do druhé divize. Dneska. A já jsem si myslel, že jsou tady jenom v noci, ale asi ne. Kurva, to je zbytečný energie, minus každej hit vedle. No já zdechnu. Kámoško, ten kombat je ale tragický. Pořád lepší než Forspoken Doe. Jdeme. Já doufám, že ten Mediasher aspoň dneska poběží dobře. Tak, to bude železný rudy. Tu budeme mít zásoby. Stane se něco tragického, když zdechnu? Doufám, že ne. Křídlo, jak za mnou letí. Tak, a už zase nemám energie, kurva, ta energie je fakt příšerná tady. Tady nestihnete nic za ten den. Pokročilé kování, komplexní železné části, železné dláto. Money. Zbraně, no, to ještě potřebujeme. Pak už na všechno potřebujeme spiritualitu. Německý, dobrou noc, ty vole, mi připadá, dneska je to nějaký podezřelý, dneska se všichni loučí nějak brzo, že vás bez tak nebaví ten Graveyard Keeper? A ne, že byste šli spát, já vás určitě ještě uvidím u Vojty, vy hajzlové. Si se mě děláte prdel, ne? Potřebujeme dříví na otop. Si nějak nezdá, že všichni jdete spát najednou. Nějaké podezřele. Je to Resident Sleeper? Není. Však je to stejně jak Stardew Valley. Díky německý, díky za tu bajdu. Je to úplně chillíček, vy neumíte chillovat? Že vy neumíte chillovat bez tak? Neumíte vůbec chillíčkovat. Tak. Jsem plný energie, taky musíte být plný energie. Další měsíc, tak jednou co by... Děkuju, Dolphy, děkuju za 8 měsíců. Jsem rád, že si ještě někdo pamatuje na éru, kdy jsem byl docela dobrý v Call of Duty. Což už dneska neplatí, ale kdybych zapl Black Ops 1, tak jsem určitě leader lobby, o tom nemám vůbec pochyby. Můžu tam dát všechno rovnou, ne? Ne, můžu tam dát všechno. Sklo nemusíme, tak... Dej vole. O, to budeme mít. Kurva, já tady budu mít za chvilku cihelnu. Já už tady skoro mám cihelnu, ty vole. Děkuju Dolphy, Alino, děkuju za 13 měsíců mezi námi, děkuju převelice. To se nezapomíná. Je to lepší, Stardew, tady máš i otroky, ne, asi můžeš mít hospodu údajně. Co jsme to chtěli? Jo, musíme ještě makat, musíme si vyrobit. Budeme mít cihly, což je fajn. Upgradeujeme si všechny zbraně. Budeme potřebovat akorát jednoduché železné částky, to vyrobíme. Dětem kolotoč a svíňu arabskou, víš, tady ještě musí mít. Tak, už mi zbývá ve finále jenom krumpáč, že? A potom ještě ten upgrade na ty zbraně. Pohodka, dřevěný klacík. Mám tam jako trošku zmatek pořád v té hře. To jako vůbec nebudu lhát. Že ani nevím, to nebudu lhát, že mám pořád jako trošku zmatek. Pojďám si, jestli tam není mrtvola. Mohla by dorazit už nějaká. Kurva, ale tak proč ti lidi nechcípají nikdy? Ti lidi přestali chcípat nebo co? Si... Hele, Toká včera hodil 5 kilo a říkal, přimluvil se za tuhle tu hru, že je výtečná. Já mu věřím. No je na hovno. Hele, když to mám tady v bedně, mám nějaký věci v bedně, tak můžu je použít i na crafting, když je mám v bedně. Já nesnáším videohry, kde když máte věci v bedně, tak když craftíte, tak se to nepočítá. Ano, tak to je fajn. Tak to je v pohodě. Tak to je docela Gucci v tom případě. Můžeme asi zničit. Co? Vybavit? Proč to nemůžu zničit?
To už ti ale úplně drblo, ne? Co s tím mám teď dělat, kurva? Jo, asi kdyby se to zničilo a neměl jsem ní. Já chápu, že vy musíte mít ty základní, protože kdyby se vám zničily tyhle, nebo jste je ztratili, tak potřebujete něco, s čím asi zase něco vykraftíte, nevím, nedává mi to smysl. Dobrou v závorce jdu k Vojtovi, vy jste takový klasici, však vy se ještě vrátíte bez tak, až bude FIFA. Vy se vrátíte špíny. Dobré, ale co mám dělat bez mrtvol? Tak, já spojám na questy. Dosáhní kvality hřbitova, musíš se vrátit, aktivuj na Červenickém kopci, promusí s astrologem o portálu, ten tam teď nebude. No, hele, musíme prvně to hodit na těch plus 5 a pak můžeme dělat pitomosti. Musíme prvně zprovoznit ten kostel, takže třebujeme mrtvolu, ale. Choose exit, he. Včera ta kvalda nakonec dopadla poměrně dobře, 6 minut, 4 prohry. Musíme udělat daily login, otevřeme nějaký, uděláme nějaký SBCčka. Uvidíme co a jak. Zajímalo, jak pak dostáváte ty spirituální body v tom kostele. Zkus opravit to pri mrtvolách, možná začnu chodit potom. Jo. Myslím, že to je RNG asi, ne? Ale jo, to bych mohl opravit vlastně, no, to já na to jsem úplně zapomněl. Kámoško, kdyby tady byla fakt shift možnost sprintu, byl bych moc šťastný, já se to stáhnu asi. Otevíral 500 FB balíček ze 100 hráčema. Ne, to je dobré jenom na fodet. Vidíš, ale mám kus kamene prostě. Teď jsem to, vidíš, tady platí asi jenom na tuhle tu oblast, ne? Na tu oblast, kde máš poblíž tu bednu. Teď prostě, teď mi to chybí, no. Díky tomu jsem udělal 80 plus 100. Takže ty si koupíš balíček a díky tomu pak uděláš jiné SBCčko. Počkat, tam je SBCčko, že dostaneš 180 plus hráčů. Jajžer. Třeba není tu tlačítko použít všechno? Má to nedostatky ta hra, to chce namodovat trošku podle mě. Co je ta houba? Houba minus jeden život. Se mi doplní, ne? Se mi doplní určitě, když budu spát. Tam je icon pack? Tady asi teď více místa na mrtvoli předpokládám, ne? Nebo... Aha, to si jede přímo do márnice potom předpokládám, či? Sjede do márnice. Jo, ten milník. Tam je milník udělat 100 SBCček, ne? Ten icon pack serskem. Já už jsem udělal ten... Já mám rád icon packy. Mě jako nejlepší věci letos spadly z SBCs. Takže jako já je dělám rád docela. Nic jiného mi nezbývá asi upřímně. Když do toho nehážu peníze jako vy. Jak to máš dole tak spravený, tak to si dáš dolů. Aha, takže to musím ještě zevnitř, jo? Kámoško, tady vůbec nic za ten den nestihneš. Je tam druhej? Co druhej? Ty vole, za co pak koupím nějaký ty energy poušny nebo něco? Ty vole, tak to musím udělat. Ty vole, co tohle je ale hodně roboty. Budu moc vylepšit. A jdu zaspát, naschle. Jdu zaspát. Čeká, dáme si tu poslední technologii, zbraně. Kamoško, už byla nějakou, já mám už nějakou železnou cihlu? Je strašně, je extrém, ty kokso. Extrém, jak dlouho to trvá. 100x 80 plus. Aha. Tak, když jsem si to upgradenul, tak kde to jakoby vyrobím, ale? Kde vyrobím ty zbraně?
místo výroby kovadlina, nebo kovadlina 2. Aha, tady. No, tak se... Hlína, to nemám. Ne, to je řezačka kamene. Čeká, co je kovadlina? Tohle je jakoby provizorní kovadlina, ne? Já potřebuji kovadlinu 2. Toxic Petře, děkuju za 2 měsíce, děkuju. Děkuju, kamarádko. Jaj, to je fakt méně promakaný než stádiu, ten systém té energie, to je strašné. Hele, já mám docela foodery, takže to bych mohl udělat. A co je to? To je Mate nebo Prime ikona? Tak. Krumpáč 1. Pecka. Takže to máme celé trio hotový. Červená květina, ukáž, dávaj. Tak. Tam je nějaká nová kovadlina. Za 4 cihly nová. Fakt, že jo. Fakt, že jo. Dobré, ale je tam mrtvola už nějaká. Mid Prime nebo WC88+. Mi spadl ten Cassias, který ho teď nevyužívám, vůbec půjde do fooderu. Kámoško, proč mi nechodí ty těla, já to nechápu, něco jsem posral? Něco jsem jako posral, nebo co? Tady mi to asi sjede, ne, případně. Pravit dvířka na mrtvoli. Ty vole, to jako se nevyplatí. To je normální, že vám nechodí ty mrtvoli? Jako něco posral, nebo co? Co to jako je? Už týden čekám. Chodí jednou týdně a jenom? Aha. To abych více pozdřímával. Tak, teď zatím máme Max. I když to ohrazení už můžeme taky vyrábět. To ty kurta už stojí jen 600. No jako toho asi určitě koupím potom. Brankáři jsou vždycky nejlevnější. Márnici se tolik nekazí. Oho, oho. Ty vole. Mě to fakt sere, mě ta hra sere v některých ohledech. Fakt, že to nejde přemístit. Že to skurevsky trvá. Kamenná opravářská sada. A kde bylo to ohraničení? Jo, ta hlína tu vlastně nemám. To je fakt absurdní, to je fakt kurva absurdní, tady můžeš jenom spát, ne? Plus 2 ke kvalitě hrobu. Jo, to může... Ty vole, toxický Peter! To ti jebe, to ti jebe. Bezva! A co tam mám já? Vole! Ovprav plod, vytrej plevena na druhé straně hřbitová, jak si to nedělal? Mimo, no. Idioti! Jaký crazy do noho toxického Petra. Vidíte, Petr je toxik a i tak háže takový pecky. Co na to říkáš? Děkuju strašně moc, toxický Petře, za to pěti kilčo. To je enormní podpora tohohle kanálu, děkuju strašně moc, šéfe, co k tomu říct? Co k tomu říct, hele? Děkuju strašně moc, pardále, dám si panáčka aspoň. Už jsme to skoro dopili. Trvalo to sice měsíc čet, ale pomalu ale jistě dopijeme tento Motorhead. Já nevím, proč všichni naši rodiče říkají Motorhead. To je vtipné, jak naši rodiče, jak poslouchali nějaký kapely v 90. tak neuměl nikdo anglicky, tak všem kapelám prostě, tak se kapelám říkalo jinak než dneska. Třeba se nebylo Manowar, ale Manowar... Kurva, jak říkají naši rodiče Manowar kapele? Manowar, já nevím. A Motorhead taky není Motorhead, ale Motorhead. Na zdravíško, toxický Petře, děkuju moc. Manowar! Ano! Manowar, přesně!
Manouvr. Jo. To je ono. Děkuju strašně moc, toxický Petře. Děkuju, vážím si toho šéfe. Díky moc. Tady může ještě někdo... Já, tady ještě druhá strana, no. Nebo moji rodiče říkají Nine Inch Nails. Nine Inch Nails. Aha, potřebuješ technologii. Nine Inch Nails. Tohle není kvalitka, ale... Oni Manouvr budou v... Já jsem byl na Manowar, jsem byl jednou v Ostravě. Už zase mám... Toxický Petr, ještě pět obdarovaných subečků, děkuju strašně moc, pane, vy jste strašně štědrej. A já vám za to děkuju. Děkuju strašně moc. Šílenec. Pět obdarovaných suchadů tady. No to někdo bude mít krásný úterý, až to uvidí. Děkuju šéfe, děkuju moc. Vážím si to. Šílenec. Tak to asi ještě nemusím zítra na ten pracák, no. Zase jste posunuli mou návštěvu pracáku o jeden den, neuvěřitelný. Děkuju strašně moc, toxiku. Děkuju. Jdeme to opravit zevnitř. Děkuju. Tak, opravíme to. Aby se to nekazilo, jak říkáte. Já zase nemám energii, kurva, mě jebne. 0 z 1, to zničíme. Si necháme. To zničíme. To se dá použít ještě na podpal, ale... Děkuju moc. Jaj. Já se podívám po nějakých modech potom zítra do této hry. Tak, co nám ještě chybí? My potřebujeme, možná už máme cihly na tu kovadlinu. Ještě jedna cihla chybí, super, tak musíme čekat jenom týden na jednu cihlu ještě. A budeme to mít hotový. Tady to zase ale nevezme tolik reálně času, to vezme třeba z jenom čtvrtku dne, to vyspání. Jo, to vezme tak čtvrtku jednoho dne, plná energie, zdá se. To není zas tak hrozný. I když ne, půlku, no, plná energie vezme tak půlečku. Já umím hrát. Co to kurva? Umíme tak. A to na housličky. Jak se na ně hraje. Co tě do toho píčo? Tak na ten pracák. Na zdraví. Jo, no, ono to vlastně vyjde, ono to vyjde na stejno, jestli mi to buď dáte dobrovolně ty peníze, anebo potom půjdu na pracák pobírat dávky a stejně to půjde z vašich daní, takže to je jedno. Děkuju strašně moc, sranda stranou, děkuju strašně moc, netoxický Adame, taky za 501, vy se perete o toho Rothschildat, ne? Musíme zase udělat nějaký pátek nebo nějaký významný den, musíme zase dát top dono, aspoň tričko. Já budu mít tenhle týden nebo příští týden call s Real Geekem, takže uvidíme, jestli budeme i tento rok vyrábět nějaký sklo. Už jsme měli panáky, už jsme měli půl litry, už jsme měli viskovky. Uvidíme, když tak můžeme udělat nějaký hlasování, nebo vy můžete napsat, zdali byste jako preferovali, nebo co je vaše oblíbený sklo. A možná to vyrobíme zase. Doskladníme merchos. A budeme zase dávat určitě top dono někdy. Trička, Vojta už připravuje nějaký top dono. Kámoško, já jdu dneska na Vojtu v stream, ne? A normálně stačila mi minuta a už jsem se nasral. Prostě Vojta tam zas měl ego trip. A jenom zapnu stream a slyším. Mezitím, co ostatní streameři prostě nemají žádné top dono odměny, nic nevymyslí, tak my už tady připravujeme top dono balíky. To je vždycky, to je strašný, vole. Taková věc vás prostě nasere, protože já z mé pozice vím, že prostě Real Geek mě neudělá žádné top dono odměny, nic takovýho. A ne každému se to může vyplatit. Ne každý dostává každý stream tak vysoký dona, aby si to mohl dovolit. Takže ty vole, tady tyhle ty ego tripy, když ještě to byl můj nápad, to občas jako zabolí na srdéčku, ale nesmíte se tím trápit samozřejmě, jinak byste si našli pořád něco, čím byste se trápili, takže pohodička. Co ten polskáč? Co je polskáč? Děkuju netoxický Adame za to 5 kilíčko, děkuju šéfe, děkuju strašně moc kamaráde. Jo, jako mi to nevadí, jo, ale vadí mi ego tripy.
z nějaký pozice, ve který si můžeš něco dovolit a ostatní ne, protože jsou menší nebo střední. Jo, jsou takový zbytečný egotripy vyloženě. To je vyloženě jako kdyby Warren Buffett říkal bez děláku, máš si koupí dům, něco takovýho. Děkuju moc, netoxický Adame a toxický Petře, tady bude válka mezi toxic a non-toxic. Děkuju, co jsme to chtěli udělat? Jo, počkat, mám už na tu kovadlinu. Aha, ta kovadlina už je tady vlastně, já jsem kokot. Jsem se zamyslel na chvíli. Aha, ty myslíš plaskačka? To je plaskačka, ne ploskačka, já tomu říkám plaskačka. Nebo placatka prostě. Ploskačka jsem nikdy neslyšel, jenom plaskačka. Už tady máme tu mrtvolu. Kámoško, ale mohla by to být už. Tak zatím musíme zase jen makat. Už potřebujeme, už čekáme jenom na mrtvolu vyloženě. Jo, slovenčina. Tak jsem kokot já, no. Sorry. Vidíte, já vás nevnímám jako Čechy a Slováky, víte. Takže to je, vy jste prostě pro mě skvělí lidé všichni, takže to je kvůli tomu, pochopitelně. Tak já teda jdu. Já jdu asi do města se podívat, co je tam, nebo jak se dostanu na nějaký kopec, nebo nevím, jdu pokecat, prostě. Kámoško, ale ty mrtvoly chodívaly častějiš. Ty mrtvoly, ne, půjdeme tam, až budeme mít ten kostel, prostě. Tak, počkat, co my jsme potřebovali? Inkvizitor, jo, zase inkvizitor, takže teď můžeme... Třebujeme lahé vína, to asi můžeme koupit. Já nevím, kde je ten kopec. Jdeme na ten kopec, ale nevím, kde je. A jo, tady je. Plán Inkvizitorová radost. Tady můžeme jít nahoru. Všechno je připraveno, monsignore. Dobře, vyskytly se nějaké problémy. Ne, monsignore. Čtyři najednou podivného chlapíka, co slídí kolem. Oh, to je on. Stát! Pánové, jen klid, žijí tady u hřbitova. Nazval nás pánové? Proč? Určitě to je nějaký okultista, monsignore. Jsem správce hřbitova. V tom případě jsi tady určitě nový. Cítím, že říkáš pravdu. Nechceš se ke mně připojit na obřadu opalování čarodejnice? Jasné, že jo, byla by to pro mě čest. Takže jak ses ocitl na tak zajímavé pozici? Budu radši lhát. Víte, už jako malý kluk jsem se chtěl stát správcem hřbitova. Vždycky jsem chtěl být kýromníkem. Důrazně ti doporučuji, abys lidi neobtěžoval takovými pošetilými příběhy. Jsem velký inkvizitor, chráním jednu skutečnou víru a samotné lidstvo. Ve městě zažíváme těžké časy. Loď mrtvých je již přeplněná a nová je zaseknutá v loděnici. Tvůj hřbitov se znovu otevírá v podezřele příznivý čas. Temný kult je na vzestupu, cítím to. Spolu s tím roste v mé duši spravedlivý hněv. Za 30 let jsme upálili tisíce čarodejnic a kacířů. A to je teprve začátek. Hustý. Upalte tu čarodejnici. Rozdělejte oheň. Ano, monsignore. Kámoško, co když to je moje žena? Takže je velký inkvizitor. Hurá! Ona už je asi mrtvá, ale ne? Že nevydává žádný zvuky. To je jak mé partnerky v posteli, ty vole. Takže, ty pracuješ ze spoustu mrtvých těl, co? Ano, myslím, že to je součást mé práce. A žiješ hned vedle tohohle kopce, poblíž hřbitova, správně? Ano. Zajímavé. Víš, potřebuji nějakého přítele odsud z vesnice. Můj přítel je přítelem svaté inkvizice. Nevěřím vesničanům, nechodí do kostela a po smrti dokonce odmítají ležet ve svých hrobech. Ale ty jsi tady nový. Možná jsi všiml něčeho neobvyklého. Přijímám. Jistě, rád se stanu vaším přítelem. Moudré rozhodnutí. Přátelství se zakládá na důvěře a dobré vůli. Aby si získal mou důvěru a stal se přítelem inkvizice, budeš muset nejprve prokázat svou dobrou vůli. Takže mám pro tebe pár menších úkolů. Jakých úkolů? Dočkej času. Dnešek je den hněvu, ne dnem probírání nějakých podrobností. Můžeme si promluvit další den nebo jakýkoliv jiný. Chodím sem rád, nikde jinde necítím svůj svatý hněv v takové míře.
OK, takže další. Středu. Za ním jdeme. Zkusí do té márnice a posuním trochu webku dolů, jestli tam máš jedna jedna. Ne, právě tam mám 0 z jedné pořád. Teď ne. Zajímavé, zajímavé, co tady ještě? Není tady ten astrolog zároveň? Astrolog by se mi hodil. Co hraješ, dědo? Graveyard Keeper, víš jak, šéfe? Právě, že tam je 0 z 1. Ale tenhle ten den je možná pondělí, je brán jako pondělí, nový reset nebo něco, takže třebás tam bude zrovna mrtvolka. Tak, s Inquisitorem už jsme kámoši, ale nevím, tady si bez tak budete moci vybrat, jestli budete s Vesničany nebo s Inquisitorem, ne? Kurva, já nechci dělat, aha. To pak zasadíme u mě doma. Já nechci dělat potom morální rozhodnutí, jestli budu s Inquisitorem, nebo jestli budu s Vesnicí. Já mám prostě k Vesničanům úctu. Neříkej mi dětku, jak i taky neříkám cucáku. Astrolog je úplně napravo, na tom kopci? My jsme teď tady a tady je nebo tady někde je astrolog? Uvidíme. Jdeme se podívat, jestli už tam je mrtvolka. Čus píčus, čus kamaráde. A děkuji ještě jenom toxickému Petrovi a netoxickému Adamovi za ty 5 kilčá šéfíci, děkuji moc. Tak, už to tam proklouzlo? Ne, pořád 0 z 1, já se posedu. Já se normálně posedu, já čekám na jednu mrtvolu, jak můžu otevřít kostel. Tak aspoň nagrindíme nějaký body, no. Budeme nějaký červený, to je hlavně výroba. Výroba. Alice Poledníková. Tak, moment. Něco vyrobíme, kus kamene to nic. Už nepotřebujeme kamená opravářská sada. To pak budeme asi potřebovat, nevím, kde se ženem uhlí zatím. Tak, co dál? Astrolog je vpravo dole, Tam pak skočíme, až budeme mít kostel, tak si můžeme dovolit pak dělat nějaký skopičiny, víš jak. Počkat, co tady můžeme dělat? No nic, ty vole, já čekám jenom na tu zasranou mrtvolu. Můžeme se ještě portnout? Můžeme se když tak portnout do mrtvýho koně a koupit to víno. Čau, šéfe. Máš vínčisko? Vines? Látky řepy, to je normálně... Carpaccio řepový. Cibulový kroužky, super, ale on nemá vínečko. Víno nemám, bráško. Víno nemám. Co na to plive, do prdel? Mám to čistý, počkej. Tak ještě s paní Půvabnou pokecám. Paní Poutava? Aha, tak zase s manželem. A ona nemá vínčisko. Rybí delikatesy, to nic. Na hovno. Skočíme za tím astrologem. U kováře asi nic nepotřebujeme. Potřebujeme mrtvolku. Tady nás nepustí. Takže my jsme teď tady, tady je kovář, takže půjdeme tam po té cestě. Dohodil tady někdo nějaký vypečený joke, vidím. Podělte se mnou, já se chci taky zasmát. To by, jak vždycky učitelky na základce. Zopakuj to, Melichare, já se chci taky zasmát, co jsi říkal, ha? Ha? A pak vás, pak akorát 10 minut vás deptaj. Čerstvé vejce. Oh. A s čím, s kým jako tady obchoduju? Víc vpravo, už jdu, tohle vypadá na astrologa. Ten chlápek musí být blázen. Myslíš, že jsem blázen? Ne, to si nemyslím. Jen se snažím zůstat pozitivní. A vím, na čem skutečně záleží. Myslíš, že chápe? Ne, digu, nechápe, protože nevidí. Dobrá, v tom případě mu povím sladkou lež. Jediné věci, na kterých záleží, jsou mír, bylinky a hezké sladoučké věci. Sladké jako med. Přines mi trochu medu a já tě naučím, jak vyrobit dort. Dort je nejlepší. Spělej, tak to asi nebude astrolog. Tak to asi nic. Oh, jablečný sad. Tohle vypadá jako cesta k astrologovi. Ten je za vodou.
No jistě, už to tady vidím. Svatá makrelo. Chlapče, vypadáš jakoby jako někdo, kdo touží být součástí magického světa. Rybaření. O rybaření nic nevím. To máš štěstí, protože já o něm vím hodně. Je tak kurevsky osvěžující. A také může být výdělečné. Navíc, ryby jsou opravdu chutné. To zní skvěle. Jdu do toho. Chytré rozhodnutí, chlapče. Poskytnu ti vše, co budeš potřebovat a naučím tě, jak si rybu vařit. Čeká, to mám být astrolog, ne? Ne rybář, kurva. Nemohl byste mi jeden prut věnovat? To bych mohl, chlapče, ale mám tady jeden starý, ale nedám ti ho úplně zadarmo. Potřebuji, abys mi přinesl pár můr. Jsou dobré jako návnada, ale můžeš je chytit jen v noci. A já po sedmění vidím velký kulový. Aha, můry ty ještě nemám. Už jste mi ukázal jen to? Vždycky můžeš ugrilovat, kým nic neskazíš, ale já osobně ji radši naporcuji a jednotlivé plátky smažím v oleji. A pak si pochutnám na rybích prstech. On má rád fish dicks? Jak Kanye West taky má, miluje fish dicks? Hele, ještě nemám ty DLCčka, dneska to testuju ve Veraku, jestli se to vyplatí kupovat. A víš co ještě? Aha. Kvalitní rybí filej, nebo prostý rybářský prut za dva stříbrný. Chybí mi tak málo, abych si ho mohl koupit. Děkuju, netoxický Adame. No to řeknete na hlas. My se chceme taky zasmat. Co tam zase? Novotný Pavlán v zadní lavici. No řekněte, o čem jste se bavili, já se chci taky zasmát. Klasika. Díky strašně moc za 9,90, netoxický Adame. Děkuju strašně moc. Děkuju šéfíku, děkuju. Tak počká tady, jako je to rybář nebo astrolog teda, nebo obojí? Počká, už jde astrolog, už je tady. Děkuju, netoxický Adame. Aha. Old astrologer. Aha. Tak si počkáme. Ahoj. Vy jste astrolog? Býval jsem, nyní jsem spíše ztracená duše v tomto světě bez budoucnosti. Já jsem nový správce hřbitova, vypadá to, že potřebuji vaší pomoc. Všichni něco potřebují, kromě mě. Vědomosti přináší pouze smutek mladíků. Ty vole, jaká je to pravda. Čím více víte, tím jste nihilističtější. Každopádně tvé nedůležité potřeby jsou pro mě bezvýznamné. To je Nietzsche nebo co? Takže není způsob, jak byste mi pomohl? Počkej chvilku, takže... Ne, len já a ouce. Proč mi připomíná ty vole slovenskýho báču? Potichu. Přines mi lepku, je to nelegální. Ale co je mi do toho loupého inkvizitorova zákona? Aha. Tu mluvící Garyho je tak trochu můj přítel. Aha, Garyho. Ne, prostě potřebuji obyčejnou lepku z jakékoliv staré mrtvoly. Aha, já jednu mám vlastně. Jednu mám doma, šéfe, už tam jdu. Skočím pro ní, ok? Díky DJ Raku za to Prime Sabečka, děkuju strašně moc. Vítej tady mezi námi. Moudré rozhodnutí pořídit si to Saba přes Prime. Moudré rozhodnutí, kamaráde, děkuju. On tam, musíme asi počkat, ne? Zase chviličku, on tam ještě bude snad večer. Tam snad ještě bude, takže počkat, na co my vlastně děláme ty cihly? Nevím, cihly se prostě vždycky hodí. Díky DJ Raku, kdyby jsi jen věděl, kdo jsem? Kdo seš, pověz mi to. Ty jsi Dwayne The Rock Johnson? Rezavé kladivo. Se asi taky bude hodit komplexní částky. Vyrobím. Mira Cuca? Hu? Hu? Kdo co cucal? Mira Kuky? Kdo kukal a cucal? Kurva, aha, já už rezavé kladivo ale mám, protože jsem to do prdele vyráběl. No nic, jsem kokot. Mira Kuky, řekni mi to do očí. Hů? Kdo spadl Chonkers? Já ho dneska budu dělat. Dneska ho budu dělat, ať vím, na co se mám připravit. DJ Roku, tak kdo seš? Ty můry, zatím nevím, kde se ženu. Tady máš tu lepku.
čistá. Není moc čistá, ale všechny kosti jsou na svém místě. Zdá se, že máš talent na anatomii. Lidské tělo je tak záhadné, možná ještě víc než slunce a hvězdy. Věřím, že jednoho dne se naučíš mnohé o lidském těle a duši. A v tu chvíli se budeš cítit naprosto ztracený. Pravda? Teď, když jsme spolupachatelé, co si to ode mě potřeboval, můj zvídavý příteli? Musím o té. Přítel mi říkal, že byste možná mohl vědět, jak aktivovat portál na čarodejnickém kopci. Nikdy jsem o něm neslyšel. No, možná. Ne, doslova nikdy, ale to už bude mnoho let. V minulém životě jsem měl přítele. Byl mimochodem správcem hřbitova jako ty. A ten portál mu nedal spát. Je úžasné, kolik toho věděl o tomhle portálu. Nejmenoval se Gary? Neznám vlastně jeho pravé jméno. Vždycky jsme mu říkali přezdívkou správce. Co se s ním stalo? To by spadl Cassias, Chonkers? Prostě zmizel. Od té doby jsem ho neviděl, ani o něm neslyšel. Snažil jsem se ho najít, ale nikdy o něm nevěděl, nebo Fabregas? Dokonce jsem si začínal myslet, že byl jen výplodem mé představivosti. Byla to pro mě těžká doba. A co ten portál? Myslím, že našel způsob, jak ho aktivovat. Bylo to něco magického, takže si to nepamatuji. Ale mělo by to být v jeho deníku. Těsně předtím, než zmizel, mi dal tenhle klíč. Otevírá kovovou bránu v severní části kostelního sklepení. Někde tam uschovává své nejdůležitější poznámky. Okej. Už jste ty poznámky nevzal? Och, zkoušel jsem to, ale ten klíč je opředen tajemstvím. Celé měsíce jsem se pokoušel přijít na to, jak funguje. Možná je to ale jen v mé hlavě a ten klíč nic neotevírá. Tak či tak si ho můžeš vzít. Zkus zjistit, jak klíč funguje, použij tomu výzkumný stůl v kostelním sklepení. Až budeš mít jeho deník, přines mi ho. Já se pak pokusím najít něco užitečného o tom portálu. Už nepotřebuje jeho pomoc. Dobré, vyřeší, no. Fabregas není ikona? Starý Fabregas ne, starý Fabregas byla ikona. Nebo se pletu? Domov. Tak, zdřímnem. A uvidíme, co dál. Potřebujeme tu mrtvolu už do prdele. Mě fakt sere ta mrtvola, já to mám zabagované. Tak, další. Já si nemám ani co vylepšovat už, dokud nemám prostě ten kostel. A na ten potřebuju jednu mrtvolu. Prosím. Kámoško, furt 0 z 1, to je nějaký divný, ne už ale. Není to už nějaký kurevský, není to už kurevský divný tady tohle? Počkat, co to je? Opravit stůl? Není to už nějaký divný? Vyčistit cestu, potřebujeme dřevěný hranol, 10 klínků. Okej. Okay. Mám pár otázek. Kde je ten maják? Já jo, počkat, to už vím. Víno nemám. Kamoško, to těla, já musím někoho zabít asi. Mě se to baklo bez tak. To mám za to, že jsem ho hodil do té vody bez tak. Co tady, jako mám robit? Tam můžu opravit tu cestu. Víte co, já si ty věci dám zpátky do inventáře, protože to neustále potřebujete. Vezmu si, to máme, 30. Dřevěný klínky si vezmem. Klacíky máme, 2 můžeme dát do prdele. Fošny vezmem. To je asi všechno. Jednoduché částky vyrobíme. Neplave do té, on asi ještě plave, ty vole, no. Ale je tam 0 z 1, ne 1 z 1, takže to je divné. Tak, nepotřebuji ještě nějaký dřevo na to. Fošny nepotřebujem. Dříví na otop, tady jenom dřevěný klínek, ne? Důležitý. Tam bylo ještě nějaký dřevo, ale který já musím mít. Špálky možná ještě. Ještě vezmu špálky radši. Potřebujeme na to pročištění té cesty. Tak kdo to byl, Chonkers? Kdo ti spadl? Povídej, přáněj, taky to budu dělat za chvíli. Aha, dřevěný hranol, ten nikde, ten asi nemůžu udělat, ne? Přesně tak, bagře. Děkuji DJ Raku ještě jednou, ale pořád nevím, kdo seš. Kde vyrobím ten hranol? Super, no, hranol nevyrobím asi očividně. No, tak to je vynikající, tak hranol ryb, takže to ještě neopravíme.
Pujol, však Pujol je dobré jak svině, co děláš ty vole? Však Pujol je meta. Co si stěžuješ? Hranol fakt ještě nemůžu vyrobit, no. Nemůžu vyčistit. Počkej, já spojám ještě dolů, jestli se nedostanu k tomu hadovi, ale zatím asi ne, co? Dřevěné prkna. Počkej, dřevěné prkna? Jsem ji nikde viděl na výrobu, myslím. Dřevěné prkna můžu vyrábět, nebo ne? Trvá to kurevsky dlouho. Kurva, kde vyrobím prkna? Neříkej mi, že nemůžu vyrábět skurvený prkna. O, konečně! Možná jak vyrobím prkno do říky. Graveyard Keeper Fligoša, taková klasika. A stejně to tam nehodil, tak co ti jebe? Jsi myslel, že to hodí přímo do... Tak ne, ono to nefunguje? To ti jebe, ne? Však jsem to tam opravil. Nebo neopravil? Tady stůl, ten není důležitý asi. Přípravné místo navíc a lůžko. A já jsem to nedopracoval, tak jsem idiot? Jsem neměl energii a měl jsem to udělat další den, že? Kokot. Tak, který část já můžu... Takže vím, že krev byla v pohodě, to bylo plus jedna. Teď je to tři. Vezmu ještě maso. Co ještě můžu vyndat? Jaj, to piče. Zas musím jít spát. Tak. Jak to, že maso mi najednou vzalo? Já to nechám takhle, víš co? Vezmu to plus dva, ať už to mám hotový. Pána boha. To mi bude stačit. Castro, asi hoďku zpět plnul R9, z čeho? R9, ale 500k FIFA pointů, žádný to ty. Tak a mám pětku. Kostel je ready. Kvalita 5, vamos. Přijde Bishop, ne? Zítra doufám. Je to ready. Tuka krev je minus červená, všechno ostatní je minus lepky. Tuka krev, aha. OK, tuka krev. Takže maso, protože jsou za to peníze a za další věci asi taky. Tak když chceš prachy, musíš to obětovat prostě tu červenou. Asi chápu. Vám, že přijde Bishops. Z toho Elite Packu Plus a ten stojí kolik? To je ten za 1700 ve slevě? Castro půlnul R9. Chonkers, co tvůj pieface oblíbenec, který chlastá stejně jako ty a gambluje stejně jako ty? Už mu padlo to týčko. Tak čekáme na Bishopsa už jenom, ne? Kdy přijde? A, ah, je tady, dobrý. Opravil jsem hřbitov. Rozumně jsem se v tobě nemýlil. Tímto tě prohlasuji oficiálním správcem tohle svatého místa a převodem tohoto kostela. Pojďme uspořádat první kázání. To bude pro tebe velká čest. Postav se ke kazatelně a prones slova boží. Jaká slova? Slova našeho pána? Ale vlastně můžeš říct, co chceš. Víš, tohle místo není nějak spadné. Chce to nějakou tu dekoraci a pár pěkných svíček, hudbu, kadidlo a pan bude spokojený. Abych to zkrátil, všechny tyhle věci ti pomohou se získáním další víry a víra znamená moc. Pecka, perk kazatel. Jdu se modlit. Formální. Aha, čurkás. Nech vás provází síla, dneska dáváme za hodinku, tak. Haha, to nebylo špatné, ale mé kázání jsou mnohem lepší. Če, dokážete si představit tenhle ten hlas k tomuhle Bishopovi? Já jo.
Na další obřad by ses měl opravdu připravit. Myslím, že předchozí převol uschovával knížskými správnými slovy v kostelní knihovně. Pravděpodobně tam najdeš i nějaké podivné věci. Jeden ze správců se totiž považoval za věce a second ten bozer můžeš vyhodit. Pecka, zmíním se lidem o tvém dalším obřadu, třeba se příští týden někdo ukáže. Mimochodem, tvou povinností co by přebora je každý uspořádat ceremony, můžu ti k tomu prodat nějaké zajímavé doplňky. Tak pro tebe mám prácičku, až budeš připraven. Ach, musím odsud zmizet, dej si, vzduch je tak suchý, má kůze už to dlouho nevydrží. Ten stojí 3000 FIFA pointů, aha, takže zase balíček pro bohatý, jo? To mě poser. To je ten zpěvák Vietnamec Spoldy, ten byl skvělej. Ta grafika Forspokenu jako release 80% tohle, Forspoken je fail jak svině. Takže, já musím udělat kázání každý tento den, jo? Tak jako snad na to nezapomenu. Už mám teda nějaký spirituální body nebo něco? Tady můžou dávat příspěvky. Vietnamčík Polda byl výtečný. On ředitel Královské finanční správy. Rádi bychom vám poblahopřáli k znovu otevření kostela Hřbitova. Také vás chceme touto cestou informovat, že využívání těchto pozemků je předmětem královského zákona. Všechny tamní stavby zůstávají majetkem svaté církve. Avšak půda a veškeré budovy, jejich základy se nacházejí do hloubky jednoho královského skoku a 4 královských plivanců, jak určuje pradávná smlouva, náleží královské rodině a městu. Prostřednictvím této schránky máte nyní přístup k široké škále služeb poskytovaných královskou finanční správou. Poštou můžete hradit i své daně. Hezký den a nezapomeňte, král Joe VII vás miluje. Kámoško, já musím povolení k exhumaci. Já nepotřebuji povolení k exhumaci, ne? Na co je to dobrý vlastně? Tam akorát odemereme tu mrtvolu, teď ničemu. A Dacine, děkuju za toho zbrusu nového subečka, děkuju moc, šéfíku. Vážím si to. Občan? Královské razítko, aha, za 50 koupíme královský razítko. Právoplatný občan může koupit za 3 silvery. Šlechtic. 20 silvrů? 50? To radši získám od toho hada upřímně. Čus, ojebávač. Čus, královské služby, to nechápu. Já nechci platit žádné daně, však žiju z ruky do huby. Sama málo, nemám nic. Tam jsou pak ty škody. Truhla, potřebujeme fošnu. Okay. Děkuji Odine za 2 měsíce mezi námi, jako šipka letí. Píšete tak zvláštní zpráva, já už vám nerozumím a vůbec mi to ve finále nevadí. To je krásný, že i přesto, že si nerozumíme ve finále, tak i tak tam je to spirituální propojení mezi námi. Tak, to vezmem, zrychlení prášek, chaos, rostok, nemám místo. Nemám místo, ale tady to přečtu rovnou, použít. Zatím nevím, na co mi to je. To k něčemu dobré, když to tady rozbijeme. Děkuju Odine, děkuju Adacine, ukáž. I'm R9, tady ten R9 pool. Kámoško, jako chceš mi nabejky na tenhle ten balíček? Kámoško, však 3000 FIFA pointů, to je tak líťo, ne? Ale bez tak za hodinu už tam ten balíček nebude, takže unlucky. Nestíhám. Hleda, že bych to zapl hned teď. Is it really? Mi nespadla nikdy ikona z normálního. Ty pičo, to není možné. To není kurva možné tohleto. Kámoško, jaká je šance, že ti spadne doslova nejlepší ikon karta? To není možné. To není možné, to se fakt může stát jenom streamerům. We are finished. Never mind. Never mind, EA. To není možný. Doslova nejlepší karta ve hře ti padne. To se, kámoško, může stát jenom streamerům. Nemožné, ale narval do toho hodně, ne, že ne? Narval do toho hodně. Nesmíme se dívat jenom na ty výhry, ale hlavně na ty prohry. Je to tak. Je tu něco zajímavého? Výzkumný stůl. Rozložením předmětu získáš plus 4. Počká, neměl bych si to nastudovat prvně? Aha.
studuju. Aha, takže si to naučím vyrábět potom, jo? Nebo, ne, počkej, já už to umím. Víru? Nemám víru. Se naučím vyrábět akorát, nebo k čemu mi to je ty věci? Se naučím potom vyrábět prostě, jo? Co to bylo za jeho reakci? Klasický orgáč, to taky mívám. Když půlnu dobrou kartu, což jakoby není moc často, no. To už je větší šance, že přivedu k nějakou ženu k orgazmu. A to se taky nestává velice často. Baňky, dobře no, tak tady ještě. Já se podívám k tomu hadovi. Jestli už tam u něj nezjistím. Květinový záhon, to pořád nemůžeme potřebovat. Kde dostaneme povolení na zahradu? To musím platit ty daně nebo co? Za výzkum máš modré. Jaj, modrý už, technologie. Získáš v kostelní... Aha. Za výzkum je modrý skill. A jak získám víru? To musím prostě čekat každý týden na ty... Aha, konečně, dřevěné prkno, to potřebujeme. Dřevěné prkno odemkneme, na to jsem nepotřeboval ani víru. Vzácný kovy, to asi počká. Laskavý řezní, víš jak pracovat s masem, proto existuje menší riziko. Ok, to je docela dobrý. Sací potřeby. Tady jsem si ještě nic nedal. Tu můru potřebujeme, no. Čest, bráško, kdo to je? Randolph, 15 měsíců mezi námi, čest, kamaráde, díkuji moc. Čest, ne? Nezdraví se čest, ale čest! A peš, nesmíš to říkat, jako bys měl zaražený prdy. Čest, čest, pičo! Tak, kremace, místo výrobků stůl na vaření, aktualizuje stůl. Plán místo pro spalování těl, konečně můžu spalovat těla, kamenné kolumbárium. Tak by se jmenovala má kapela. Má česká heavy metalová kapela, kolumbárium. Tak. Bem, tak a co dál, co teď a co potom? Já musím čekat jako na tu víru každý týden, jo? Tesařův pracovní stůl, já můžu být tesařův prcař? Konečně? Kámoška, já to nemám kam dát doslova. Já to nemám doslova kam dát do prdele. Já musím prvně rozšířit dvorek. Poseru rozšířit dvorek, potřebuji 10 komplexních částí. Dřevěné prkno, ale na dřevěné prkno potřebuji tesařův pracovní stůl? Poseru. Jak to dám pryč? Jak to zničím? Kámoško, to je strašný. Odstranit. To je příšerný systém. Nesnáším ho. A něco mi to dalo zpátky aspoň. Tak, počkejte. Tesařův, prcařův, pracovní kout. Right here. A co jsem to teď dal pryč? Dřevěnou koval... Ne. Místo na škýpání jsem dal pryč, že? Tak to dáme sem vedle hajzlu. Doufám, že nemusí moc často čistit, ale... Děkuju, Randolfe. Tak. Potřebujete teda, jo? Vždycky tu víru. No, tu už máme, takže železné dláto, nepotřebujeme železné brnění, dřevěné prkno. To je ta sračka, o který tady mluvím, ty vole. To je ta sračka, kurva, kterou potřebujeme. To je ještě nějaký fošny. Železo konečně máme v kompletosu. Tak. Dřevěné prkínko. No nic, letím spát, tak čus, Randolfe, děkuju za návštěvu. Moc ses nezdržel, ale i tak tě mám rád. Já tady jdu zatím makat, no. Ještě předtím, než půjdu na fivku udělat. Icon SBC. Tak, na co dělám ty prkna? Vlastně, na co jsme je potřebovali? Na všechno úplně, že? Úplně na všechno. Rozšířit dvorek hlavně potřebujeme.
Řezačka kamene, máme to? Tohle je řezačka kamene, že? Jo. Šikám na příští pondělí. Jaj, Bastardi 2. Možná přijde zase Tomáš na rozhovor, ale nejsem si jistý. Jako nevím, co už, o čem bychom si povídali, ale kdyby se zase ukázal na chvíli a popřál vám hezkou projekci, tak by to bylo hezké. Čau, senoros. Bylo by to od ní moc pěkné. Si se vyplatí rozšíření dvorku, ne? Dřevěná opravářská sada. Budeme muset postupně vyrábět, bez tak, ty kokot. Budeme muset vyrobit. Komplexní, ježišmarja, na to potřebujeme prvně jednoduché. To je tak zdlouhává sračka. Čau, senior. Martin Fortnite je tady taky. Ani se neozve. Půjdeme 8. Je to k posrání dlouhý, no. Tak, není to zoomrovina prostě, tak to chceš tím říct. Tak počkat, co můžeme dát pryč. Tak tím to dáme bam, bam, bam. Ten správcův klíč, ten je někde od kostela, ne? Hospůdka nebude, protože není DLCčko. Já nevím, no, jako podle mě vás to za stolik nebaví, aby z toho byla celotýdenní série. Takže asi jako, nevím, mě to baví, zajímá mě, co je tam dále. Ale je to fakt na posrání, ten Stardew Valley byl určitě divácky mnohem zajímavější. O tom žádná. Tak, ještě to dovyrobíme a rozšíříme ten dvorek. Čím dřív to uděláme, tím lépe. Možná, když to namodujeme trošku. Rozšířit dvorek, konečně. Počkat, co? To je jako další místo pro mě? Pécka, ty pišo, to je místa, paráda. Tak tady si uděláme pár dalších pecí. Třebuješ technologie, ty vole. Potřebujeme víc těch dřevěných prken ještě, ne? Potřebujeme ještě pár. Na něco to potřebujeme. Mě bavil Vampire Survivor. Vampire Survivor už podle mě nikoho už nebaví Vampire. Bohužel. Práce je šlechtí. Jak to bylo v němčině? Jak se to řekne v němčině? Tak, a jdeme maka 26 prken. Tam potřebujeme na nějaký výroby a ještě v kostele, takže se tam na to půjdu podívat. Ty vole, podívejte se, kolik mám manuálních bodů. Se vůbec neseznamuju s přírodou a jenom prostě manuálně makám. Čus, nix, ne? Tak zase jdeme kurva chrápán, protože... Kámoško, doslova i ten cápek ve Stardew Valley, co měl na sobě divočácký tílko a růžový kovbojský klobouk měl více výdrče než tenhle ten Alpha Man. Graveyard Keeper netrestá? Jako netrestá, no, to jsem pochopil. Stardew Valley jako rozhodně tresta. Tam zase jako to není tak časově náročný, ale zase musíš čekat doslova 20 hodin, než budeš mít zase nějaké roční období, ze kterého potřebuješ nějakou věc, takže určitě tato hra aspoň bude méně trestat. Já ve VRáku ty mi nechápeš, já skválně hraju hry, kde jako co nejméně musím mluvit s chatem. Přesnej opak. Tak. Ještě se jednou radši vyspím a nevím, jestli mám všechno. Se podívám, co je tam potřeba. Dám ještě nějaký opravy a skočíme na tu fifejdu, podíváme se tam na ten pack. Dostaneme se tam do druhé divize, vezmu si ještě jedno pivíčko asi. Uvidíme. Budeš mít otroky, bude lehčí dřevo, přinesou kámen, přinesou zpracuju toho, čeho budeš vidět, hospodka pěkně vydělá. Kurva, hospodu bych chtěl, no na to, budu uvažovat o tom DLCčku, budu.
když se budeš často bavit s Palpatinem, tak se z tebe stane Palpatín, to je pravda, no. To je prostě to určení, řekni mi, s kým se bavíš a já ti řeknu, jaký seš, nová mrtvolka? Už tady všechno vlastním. To je opravdu výge... No jo. Osel je prostě pracující třída v kapitalistickém světě. Malej dáreček, ukáž, mrtvolka. To je pecka dáreček. Co to kurva, to je hovno? Do piči, proč mi tady hodil hovno, po kterým kloužem? Aha, to je semeno mrkve, ne hovno. Ale nějak mi to nabuskilo to hovno, podívejte se, jak těch sprinký, co ti jebe. Co mě to tak nabuskilo? Proč mi to hovno tak nabuskilo? Se mi asi jenom zdálo, že jde rychleji. Ne, mi přijde, že fakt jde, on jde rychleji. Klouže, já kloužu po tom hovně. Aha, já potřebuji ten dřevinný hranol, to tam jde vyrobit už? Potřebuji ten dřevinný hranol do prdele. Ty vole, on je úplně naspeedovaný z toho hovna. Jsi čmuchnul nebo co? Aha, mám ještě jednu víru. To dostanu jako jenom dva body. Ty kámoško, zase jsem nedostal ani spiritualitu doslova. Jo, protože to tematicky nebylo spirituální, takže ta, proto. Poraď tvým hráčům ve FIFA? Jo, no. Musíš si namazat prostě kopačky hovnama, včetně štupnů. Čus, Fifko. Jako na co se mi vyplatí ještě zlepšovat, zkrášlovat ten kostel, vylepšovat ho? Kámoška, mám všude ty hovna teď. Co dobrý lifehack. Podívám se, co bylo potřeba tady. Čonkroz, HDS teď bude v Ostravě v baráku. Já jednoduchá železná část ještě. Čím více ho zkrášíš, tím více víry a lovek. Chápu. Tak, jednoduché části. Kámoška, musím postavit ty pece hlavně. Karlí, to 39 měsíců, to už je o něčem jiném. To je ta doba, o kterým mluvím do prdele. 39, to jsou 3 roky a 3 měsíce. Děkuju moc, Elkardý, to zabiják. Děkuju, děkuju. Tak, počkej, on je tady ten had, ne? Vyčistíme mu cestu. Ať mi dá ten štempl na to maso, to budou taky lováky, ne? Počkej, ten je teda pěkně v prdeli, kamarádko. Ten je ještě hlouběji, jo? Tak to asi si budu muset koupit štempl za 50 stříbrných. Čus, Zosko. Aha, to je nějaký tady jsou tady... Kde to jsem, do prdele? Aha. Docela zkrátka, docela finta. Ale já mám hardstone na teleportování, takže dobrý. Je ten hádon ještě níže. Prdel, ten dřevinný hranol. Můžu už ho vyrábět, nebo ne? Skurvený dřevinný hranol, sere mě. Třebujem klínek jednoduché části, ty vole. Já mám potom ještě ten klíč jeden. Já mám ten klíč, ale ten je od... Ten je k tomu sklepení, ne? Tam se ženu ten deník. Zničená kniha. Tam je ten deník, který musím ještě sebrat. Pardon. Vlastně ne, pardon. Fuck you. Musím dělat drsňáka. Naserte si. Tak. Co ten tesařův stůl, tam není ten hranol? Fakt, že není, ty vole. Dřeviny ohrazení, no to potřebujeme. Konečně to tady máme. Kolik si jich uděláme? 12 aspoň. Spojí 12 kousků. Pecka, Zosko. Kéž byste se na každý můj stream dívali 8krát. Jajaha, to je zas po jednom, no, pecka. No tak se jdeme vyspat. Teo Hernández, to ty koupený za 1,6. Pecka, ale mě dneska spadne čorkos. Já otevřu jeden, 83x3 barikos s obránci a čum, na to už to tam bude, ne?
Nahranou se podívej do technologií. Dobře. Já bych se osmkrát koukal na Bastardy, ale smazal si stream. Bohužel no. Můžete se podívat aspoň na ten skvělý rozhovor. Koko, ten dřevěný hranol je až tady za 200. No to mě poser. Už si tu zahradu. Dobré no. Mě čeká na to čekání na tu víru. Máme tam mrtvolku. Si ji zkrášlíme. Tady bych mohl dát pár těch ohraničení. To neuškodí určitě. Tak. A aspoň plus jedna, to je dobrý, ne? Proč tam nebylo ani plus jedna, když jsem to tam dal? Tak. Ještě jich tam pár mám. Jdeme připravit tu mrtvolu, ale chtěl bych toho řezníka. Když se bude na streamu promítat Čepel smrti, ty vole, to bych mohl taky napsat tomu režisérovi, jestli nám to nedovolí, ale potom mém hate videu, asi už ne. Takže co, taxi kněz? Vypadá to tak, ohledně své smrti si na nic nevzpomínám, možná ani není na co. Nebo jsem prostě všechno zapomněl, ztráta paměti může být někdy užitečná. Víš co myslím, ne můj příteli. No jo, no, po nějaký chlastačce, ty vole, kde jste zase tančili na hatí na stole, to se hodí nějaká krátkodobá amnézie, ne že ne. Vypadáš trochu unaveně, spál si dobře? Krinda pána, tolik mi spánek chybí. Ukázalo se, že být správcem hřbitova je dost náročné, všechno musím zastát sám. Na něco si vzpomínám, kdysi mýval správce spoustu pomocníků. A otroci, vypadali jako já, jen neměli takovej smysl pro humor. Jeden z nich by měl být pořád připoutaný ke zdi v severní části kostelního sklepení. Och, a ještě jedna věc. Nevzpomínám si proč, ale jsem si docela jistý, že bys ho nikdy neměl těch pout zbavit. Nikdy. Kámoško, otroci, kde říkal, že jsou? Provést pitvu, takže... Takže maso, takže krev je plus jedna? Co jste říkali, krev a co? Krev je plus jedna a co ještě? Ono je to a tuk? Pecka. To je všechno, jo? Potom možná s nějakými technologiemi. To bych měl mít plus 3, ne? Jeden červený, 4 dobrý, to je plus 3, plus tam dám ještě náhrobek, který jsem si zase nevzal z bedny. Kámoško, já tady musím udělat bednu. Je tu bedna? Tady je bedna, já tady musím dát ty důležité věci. Tak. Ještě tady musím dát... Tady do té bedny bych to mohl rovnou dát. Ale zase tyhle, kraftí se to tam, musíte to přenést. Otravný, otravný. Tak jak to, že to je minus jedna do prdele, když je tady minus jedna a 4 dobrý? To nechápu. To je píčovina, kurva. To do prdele možné? Z Lukino. Co nechápeš? Když je tam minus jedna a 3 dobrý, tak by to mělo být plus 2, ne? Tak. To si vezmu tež. Tež. Všich pár dovyrobím a schovám to tam. Cože to je? V jakým hrobě leží Rizgo? Ty vole, kdo si tady kurva pamatuje ještě na Rizga? Proč si pamatujete na 14-leté Emaře? Jsem viděl, Luky, že hraješ Dead Island. Legendární hra. To se musí hrát ale s někým v co-opu.
všichni, jako jo, no, ten je nezapomenutelný. Nedává neupravený hrob nějaký negativy? Nevím, nevím. Získíme. Hraju to s Mildou, jaj ty vole, ale myslím s někým normálním, chápeš? Někým vtipným. Plus 2, výzkum nedokončím, tam je výzkum, že to pak dává více. Ten na hovno. Já jako mám už pomalu, ale jistě ještě tady dám jeden. Plus. Mi přijde, že mi to zase nepřidalo. Už to zase ne... Aha. Už to zase nepřidalo. Jo, chápu, protože jsme pořád v mínusu. Kamoško, já to nechápu, jak to funguje, to tělo. Já tomu asi pořád ještě nerozumím. Si, ty vole, tady to potřebuje docela opravit, ne? To odstraníme rovnou. Já k tomu pořád nerozumím. Palpatine mi dluží prachy. Dying Light 2 streamů. Dá se to opravit ještě potom? Asi jedno teď. Plus 12, dobrý. Tak, počkat, já mám nějaký ty, ale ne? Dvě pohřební osvědčení. Exhumaci nepotřebuju, královské razítko je za 50, svatební povolení za 20. Plus 35. Pak si můžu koupit doklady právoplatného občana, městský pas, obchodní licenci. Zajímavé. Zkum ti dává bodíky technologií podle barviček. A. Přidán mrtvolu s bělými lepkami do hrobu a na hrobě jiní kámen, na hrobek je tam až červené lepky, jde to do mínusu. Okay. Tak, by pro dnešek stačilo. Mě z toho bolí hlava. Skočím si pro vodu, zapnu playák a jdeme na Icon SBC, pokud na to máme foodery. It's FIFA time. Jsem plný energie, přesně tak, plný energie, ale na něco trošku